dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk vystajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Jsme tu opět v pátek a já jsem tu opět z plzeňského studia. Je to tak trochu mimořádně, protože jsem teďko tento týden neměl být, měl být Martin Marcikán, ale my se na svobodném vysílači vždy dohodneme. To není jako teď, jak se dohaduje vláda, politici a podobně, takže s námi snad takový problém dlouho ještě nebude. Taky se to někdy může stát, ale zatím ne. Takže já vás vítám opět u vysílání s panem VK a s Vítkem, které to oba dva vítám. Takže Vítku, hezký večer. Ahoj Pavle, já jenom doplním, že jsme se vždy dohodli napříč celým politickým svobodným vysílačem. Ano, přesně tak. Nebyl problém. Ahoj VK. Ahoj, já také zdravím do studia, zdravím všechny posluchače dnešního vysílání. Doufám, že nás nikdo nebude rušit a že přineseme zajímavé informace. Tak a já už předávám režii Vítkovi. Takže Vítku, máš to všechno vlastně pod palcem, tak prosím. Děkuju, palce Pavle. Nemáš mě tak mát s těma palcema, tak děkuju každopádně. Každopádně doufám, že nás opravdu nikdo nebude rušit, jako třeba ta stálá komise, která se přímo tímto zabývá, k tomu se možná také někdy dostaneme. Ale začneme chemickým útokem, čím jiným než chemickým útokem v Dubně, kdy všechno nasvědčuje sfalšovanému útoku tak, aby to vypadalo, že ho spáchala armáda Bašára Asada s jeho ruským koaličním spojencem. Naposledy totiž Spojené státy, určitě si vzpomínáme, odpověděli na chemický útok v Chan Šajchúnu 4. dubna 2017 a z tohoto útoku byl obviňován Bašár Asad. Američané tehdy vypálili jako odvetu 57 tomahavků na Asádovo letiště poblíže Homsu. Potom hned ale vyšlo najevo, že Rusko předem dostalo od Spojených států echo, zprávu, informaci, aby to letiště vyklidili, takže ty škody byly takřka nulové. Vlk se tehdy nažral, koza zůstala celá. Když k tomu přičteme obviňování ruského zástupce v Radě bezpečnosti OSN tento týden, jaký bude další vývoj událostí, i když se zdá, že se situace na čas sklidnila, to je otázkou.
Nebo Trumpovi ve skutečnosti o jakousi Sýrii vůbec nejde, ale jde o provokaci války proti Íránu po boku se spojencem Spojených států, kterým je Saudská Arábie a Izrael. Musíme si totiž uvědomit, že v květnu má skončit jaderná dohoda s Íránem podle rad Johna Boltona, který by to nejraději roztrhal, jak se vyjádřil, k tomu se potom ještě dostaneme dál. Do toho taky vstupuje Izrael, který vypálil rakety na Asadovu základnu T4 v Sýrii. Tak na jedné straně máme tedy koalici Spojené státy, Izrael, Saudskou Arábii a Katar, který také vyjádřil ochotu podílet se na případné válce Spojených států v Sýrii, stejně jako stále ochotnější Francie, žhavější Francie pustit se do nějakého válečného dobrodružství v Sýrii v čele s Emmanuel Macronem. To je jedna koalice. No a na druhé straně tu máme Sýrii, tedy Bašára Asada, Rusko, Libanon a Írán. Když Turecko třeba vybombardovalo celý Afrín v Sýrii, ano, pardon. Afrín v Sýrii, kde zemřelo více než 500 civilistů, tak to s Donaldem Trumpem vůbec nehnulo. A co tam muselo být dětí? To Erdogan podle roztěkaných myšlenkových pochodů Donalda Trumpa žádné zvíře nebyl. Ale najednou údajní chlor v syrské Dumě a Trump se mohl uprskat vzteky. Ovšem, válka se zdá být zatím zažehnaná. Křižník USS Donald Cook odplouvá pryč ze sýrských vod, stejně tak USS Leibun a ponorka USS Georgia. Britové měli taky u Libanonu v pohotovosti tankovací KC-2, tuším. A v pohotovosti je ale celá ruská i syrská armáda, dokonce i íránská armáda. A mimochodem, katarský emír byl tento týden údajně ve Washingtonu. Právě Katar spolu s Tureckem patří k největším sponzorům radikálních sunnických skupin v Sýrii. Celá válka v Sýrii už má na svém kontě 500 000 mrtvých, z toho polovinu bojovníků na obou frontách. Včera do Damašku dorazila poslední informace první skupina inspektorů z Organizace pro zákaz chemických zbraní a dnes v pátek měli začít zkoumat případ údajného chemického útoku v Dumě. Tak VK, pěkně jsem to zamotal. Jak by si hodnotil další vývoj událostí, který oficiální experti mimochodem přirovnávali ke karibské krizi a který se zdá být tedy na čas zažehnaný? No tak, ruské ministerstvo zahraničí před několika hodinami potvrdilo informace, které redakce Aeronetu uveřejnila už před 2 dny. Došlo k potvrzení našich informací z Londýna, že operace nebo takzvaná provokace, chemická provokace ve východní Gútě ve čtvrti Duma byl zinscenovaný britskou tajnou službou, konkrétně oddělením MI6 zahraniční rozvědky. Ruská federace v posledních hodinách zajistila obrazové materiály, které ukazují, jakým způsobem televizní štáb zinscenoval a natáčel takzvané ošetřování dětí a zraněných po údajném chemickém útoku. Ta informace nás nějak nepřekvapuje, ovšem je asi šokem pro mainstreamová média, pro západní média, která věří oficiálním zpravodajským zdrojům západních vysílaček. Pro mě se pouze potvrzuje to, že informace, které přináší, řekněme, nezávislá média, alternativa, že skutečně dostávají nový rozměr, nový formát, minimálně práce alternativy nyní už zcela supluje a nahrazuje práci mainstreamových médií. To je jenom na okraj. Já bych jenom ale trochu rozporoval, nebo bych trochu chladil nějaké asi naděje toho, že se situace sklidní, že se zmírní. Já tenhle ten dojem nemám, protože pouze to, k čemu došlo v minulých hodinách, tak je pouze, řekněme, deeskalace anebo zašlapání nohou doutnajícího ohníčku, který mohl přerůst v obrovský požár. To znamená někdo, konkrétně ruský generální štáb a náčelník generálního štábu ruských ozbrojených sil Vary Gerasimov obrazně řečeno přiběhl a rychle zadupal ohníček, který začal plápolat na pobřeží Sýrie. Pro mě je trochu zděšením, a já to neříkám vůbec nějak jako rád, ale minulé dny přinesly zásadní informaci. Mezinárodní diplomacie přestává fungovat. Přestávají fungovat
typické a ještě i za studené války v dobách, řekněme, kdy opravdu hrozily termonukleární výměny mezi Spojenými státy a Sovětským svazem, tak tehdy fungovala takzvaná vrcholná diplomacie. V tehdejší době. Dneska, bohužel musíme říct, že vrcholná diplomacie se už omezuje pouze na twitterová prohlášení různých prezidentů, kde vyhrožují svým prezidentským protějškům v různých zemích. To je to hlavní. A co mě děsí, je neaktivita ruského prezidenta Vladimira Putina, která se stala už kritikou, poměrně vysokým terčem kritiky i ve včerejším zpravodajském pořadu na ruské televizi, ale já k tomu chystám video. Ono to není tak úplně tak jednoduché, že bychom mohli říct, že Vladimir Putin nekoná, on pochopitelně koná. Nicméně on byl v roce 2000 dosazen do své funkce, řekněme, ze strany tehdejšího prezidenta nebo odstupujícího prezidenta Borise Jelcina, jako osoba, která má jednak stabilizovat Rusko, to ano, a za druhé také osoba, která má zabránit tomu, aby moc v Rusku převzaly ruské ozbrojené síly. To byla další a druhá úloha Vladimira Putina, o které se moc nemluví. No, a proč je to tak důležité? Pokud se podíváme na politiku, kterou dneska dělá Rusko, to znamená politika takzvaného diplomatického zadržování, která jako jediná může zabránit opravdu mohutné obrovské válce nedozírných rozměrů, tak tato politika přestává fungovat. A z jakého důvodu? No, to je jednoduché. Představte si, že se rozhodnete hrát jakýkoliv zápas, a nemusí to být zápas sportovní, ale může to být politický, mocenský, světomocenský, globalistický, to je jedno. Ale abyste mohli hrát nějaký zápas, tak musíte dodržovat určitá pravidla. Na tom se shodneme. A platí to nejenom pro sportovní globalistická utkání, jako jsou různé olympiády a tak dále, ale platí to i pro mocenské jednání mezi jednotlivými jadernými velmocemi. Ovšem ve chvíli, kdy někdo z těchto politických hráčů nebo mocenských hráčů se rozhodne, že přestane pravidla respektovat, tak se dostáváme do situace, kdy jakýkoliv krok, jakékoliv z velmocí může přerůst ve třetí světovou válku. Protože vyrovnávání sil je hlavním garančním mechanismem světového míru, pokud bychom měli zajít do těchto intencí. A představte si, a jenom si vzpomeňte, ještě před dvěma dny ve středu odpoledne nebo dopoledne evropského času americký prezident přes Twitter, nikoli přes diplomatické kanály, ne, přes Twitter, přes sociální síť, poslal výhrůžku, otevřenou výhrůžku Ruské federaci, ať se Rusko připraví, budeme na vás házet bomby a rakety v Sýrii. Protože se kamarádíte se zvířetem, s Bašárem Asadem, a místo toho, abyste se kamarádili, já nevím, s námi, s Američany, se Západem. Jo, tímto způsobem. A co muselo přijít? Nepřišlo nějaké rozhodnutí nebo nějaké, řekněme, setkání na nejvyšší diplomatické úrovni. Mimochodem, ruský zástupce a velvyslanec USN pan Nebenzia měl během mimořádného zasedání Rady bezpečnosti OSN poměrně zajímavý proslov. Já jsem k tomu dělal video, dělal jsem k tomu titulky a jeho de facto výtky ve vztahu a ve směru k Nikki Haley, k americké velvyslankyni v OSN, byly zarámované v podstatě do konstatování, že Američané nevědí, co dělají, respektive byl to apel, kdy Nebenzia de facto hovoří k ním z pozice, vy nevíte, co děláte, ale já si myslím, že oni vědí moc dobře, co dělají. Protože hlavním cílem neokonů je destabilizace bezpečnosti v jakémkoliv regionu, který bude mít potenciál přerůst v otevřený konflikt s Ruskou federací. No, co je na tomhle tom ale děsivé?
Uniklo totiž na veřejnost video, já jsem ho dostal i od tebe, Vítku, a bylo to i vlastně na sociálních sítích, protože před tímto zasedáním Rady bezpečnosti OSN se ruský velvyslanec a americká velvyslankyně Nikki Haley objímali a dokonce velvyslanec Nebenzi a dokonce políbil Nikki Haley a držel se. A drželi se za ruce. No. A on si ji úplně přitáhl k sobě. On si ji přitáhl, jako kdyby to byla jeho partnerka, jako kdyby s ní chodil. A ona se smála, byla úplně šťastná, byla happy, jak nikdy předtím. A o několik desítek minut poté si šli po krku jako pes, jako vzteklý pes po kočce. No právě, no. Ale úplně. A ona zase proti němu. Tohle to jsou mocenské hry, které mají manipulovat veřejnost. To znamená, vztahy, jaké jsou mezi ruským velvyslancem OSN a americkou velvyslankyní, jsou v soukromí úplně diametrálně odlišné, než jaké jsou reprezentovány vlastním voličům v Rusku, vlastním voličům ve Spojených státech. Tohle to je důležité si uvědomit. To není tak, že se rozsvítí světla reflektoru a uvidíte Vladimira Putina a uvidíte obraz, který média vykreslují ve vztahu my děláme nějakou politiku a oni dělají nějakou politiku. A Donald Trump a Nikki Haley a americká zahraniční politika a ruská zahraniční politika a vytváří to určitý obraz informačního pole. To znamená to, o čem my hovoříme jako o informačním poli. To jsou média, nebo mediální obraz. Jenže pod tímto informačním polem je ještě jedno pole. A o něm se nemluví. No a to jsou takzvané zákulisní, nebo lidově řečeno zákulisní vztahy, ale de facto je to mocenské řízení, které je mimo jakýkoliv, řekněme, nebo mimo jakoukoliv kontrolu a světla mediálních reflektorů. Tam normálně člověk nevidí, ty informace získáte pouze jenom, když máte informace o takzvaných insiderů, pokud máte, nebo jsou to informace, které získáváte z jednotlivých kroků, které zdánlivě nedávají smysl. Které vzájemně nebo jakoby obrazně řečeno si odporují, když najednou jedna ruka dělá něco jiného, než dělá pravá. A my jsme o tom hovořili několikrát, že žádná vláda, žádný prezident, a ať je to prezident ruský, nebo je to prezident americký, nebo francouzský, nebo ani český, je to úplně stejné, nejsou samonosné jednotky. To znamená, dělají nějakou politiku, která je potřebná a v rámci takzvané realpolitik je nutné ji dělat, ale ve skutečnosti, nebo řekněme, pod tím mediálním prostorem, který je viditelný, se nachází ještě jedna vrstva a to je vrstva, řekněme, těch vztahů, které nejsou veřejně přístupné. To je jakýsi vnitřní kruh politiky, globální politika, ale vnitřní kruh, ne ten vnější. To znamená, jako vám nikdo jako máte vnitřní rodinný kruh, tak nikdo zvenka, nikdo vám nevidí do vaší rodiny. To si můžete takto představit. To je vnitřní kruh. A stejně tak, jako máte vnitřní kruh rodiny, kdy nikdo nevidí zvenčí do vaší rodiny, pokud vám teda jako nenasadí štěnici do bytu nebo tak nějak podobně, nebo nějakou kameru tajnou, tak zkrátka oni nevidí do vašeho vnitřního rodinného kruhu. Ale tohle to samé platí o tento vnitřní kruh různých politických vztahů, globalizovaných vztahů, kde jednotliví aktéři mají a hrají a plní určité role. A mě jenom opravdu vyděsilo to, že ještě ve středu dopoledne, pokud mluvíme tady o evropském časovém pásmu, tak hrozilo, že americká armáda, která už stavěla své palebné pozice ve Středozemním moři spolu s Brity, spolu s britskými loděmi a s britskými ponorkami, tak teprve až když přišla znovu zopakovaná výstraha od náčelníka ruského generálního štábu, kdy v noci ze středy na čtvrtek byla poslána další depeše přes turecké zastoupení směrem do velení Severoatlantické aliance americkým ozbrojeným silám v Evropě, že výrok
Valerie Gerasimova z 13. března, že bude naplněn a Rusko nezmění žádný ze svých výroků, které se týkaly k onoho výroku z 13. března, kdy Valery Gerasimov varoval, respektive už dopředu, skoro, no, 3 týdny dopředu varoval před tím, že západní síly se snaží zinscenovat ve východní Gútě chemický útok a že to má být použito jako odveta nebo jako, řekněme, záminka k bombardování vládních čtvrtí v Damašku, kde se nacházejí nejenom sídla prezidenta Bašára Asada, budovy, kde sídlí, ale ve vládní čtvrti se tam nachází ministerstva a na těchto ministerstvech nebo v těchto ministerstvech se nachází ruští občané, ruští vojenští poradci, velení ruského vojenského okruhu v celé Sýrii. Zkrátka ten útok na vládní čtvrť, raketový útok v odvetě za zinscenovaný chemický útok v Gútě by z největší pravděpodobností zabil ruské generály a ruské plukovníky a ruské vysoké šarže na ministerstvu obrany ve vládní čtvrti v Damašku. Oni chtějí, Američani, zabít ruské generály, ruské plukovníky přímo v Sýrii. A Vladimír Putin neudělal vůbec nic. Teprve když přišlo varování od šéfa ruského nebo ruského generálního štábu od Valerie Gerasimova, tak teprve po této hrozbě se Američané obrátili od syrských břehů, Donald Cook otočil kormidlo a teprve, když náčelník generálního štábu zahrozil, že budou odpáleny v odvetě rakety proti nosičům, ze kterých budou odpalovány rakety, znamená nosiče jsou jak hladinová plavidla, tak i americké ponorky, tak i americká letadla, ze kterých by byly odpalovány rakety vzduch země. Takže teprve po této hrozbě došlo k deeskalaci napětí, které ještě ve středu večer hrozilo přerůst ve vojenský konflikt globálního charakteru. A podívejte se, máme pátek a stále ještě nedošlo k žádnému tiskovému prohlášení Vladimira Putina. Zatímco náčelník generálního štábu Valery Gerasimov měl dneska už 3. tiskovou konferenci. Už 3. jenom za dnešní den. Pokud někdo nevidí, co se děje v Rusku, v Kremlu, tak by měl honem rychle otevřít oči. Takže my budeme o tom ještě dneska hovořit, ale já nečekám, že by v Rusku proběhl nebo probíhal v těchto hodinách vojenský státní převrat, že by někdo chtěl z ruské generality odstavit od moci Vladimira Putina. To ne, to já nechci ani přivolávat. Ale já považuji za velmi nebezpečné a opravdu za velmi kritické, když jakýkoliv politik, který reprezentuje, řekněme, jakoukoliv zemi, jakýkoliv národ, tak pokud chce prosazovat diplomacii a politiku tam, kde už se střílí. A tady musíme ještě se vrátit o zhruba měsíc a půl zpátky, protože tahle linie, tenhle Rubikon už byl překročený ve východosyrském městě Deir ez-Zor. Je to město velmi starobylé, které je stále pod kontrolou takzvaných povstalců, nebo respektive ono je obklíčené syrskou armádou, ale k čemu tam došlo? V polovině února tam došlo k zabití dodnes a do dnešní doby neupřesněného počtu ruských dobrovolníků. Mluví se na jedné straně ti, kteří říkají, že tam nejsou žádné důkazy k tomu, že tam není žádný fotografický materiál, ale rodiny pozůstalých v Rusku skutečně postrádají ty žoldáky. Jsou to desítky ruských žoldáků ze skupiny Wagner. Takže ty informace přichází minimálně o několika desítkách ruských žoldáků, ale některé informace mluví nebo operují dokonce s číslem 500 zabitých ruských dobrovolníků v Deir ez-Zor, kteří tam byli zabiti z amerických stíhaček a z amerických dronů, které v přímém přenosu
Protože ty drony, jenom pro vaše informace, to nejsou nějaké drony s umělou inteligencí, ty jsou ovládané živým člověkem přímo z amerického Langley, ze CIA. Jo, protože jenom pro vaše informace, že americké drony neovládá americká armáda, ale americká CIA drony. Jo, nebo většina lidí si myslí, že americké drony jsou jako armádní letadla. Ne, ne, ne. Armádní letadla jsou stíhačky americké, ale drony ovládá CIA, protože ona má oprávnění operovat a zabíjet lidi v zahraničí bez autorizace amerického kongresu. Protože kdyby armáda měla zabíjet bez autorizace, potřebovala by souhlas kongresu. CIA je z tohoto zákona vyjmuta. To znamená, že vrchní velitel amerických ozbrojených sil, to znamená prezident Donald Trump, dostane ze CIA informaci, my máme přes bezpilotní dron, přes kameru, obrazový záznam, vidíme tamhle dole na silnici auto, vevnitř jsou teroristé, identifikovali jsme jako nějaké teroristy, pane prezidente, udělte povol. A americký prezident řekne, ano, proveďte útok. A tím vydá americký prezident příkaz k popravě a k zabití údajných teroristů v tom autě. A ten dron odpálí rakety. K čemu došlo 13. a 14. nebo myslím 14. to bylo, nebo 13. února v Deir ez-Zor ve východní Sýrii? Americký prezident a generálové a řekněme operátoři z Langley se dívali na to, jak americké drony viděli to v přímém přenosu přes kameru, jak zabíjí desítky ruských žoldáků. A americký prezident takzvaně volal a dával příkazy a zabijte, a zabijte, a zabijte, a zabijte, a zabijte. Desítky a desítky ruských vojáků. Sice pod hlavičkou, že jsou dobrovolníci, to znamená žoldáci, není to pod hlavičkou ruské armády, ale jsou to bývalí veteráni, skupina Wagner je složena z bývalých veteránů z Afghánistánu z 80. let, ruských veteránů. Takže to byla válka, to bylo vyhlášení války. No a co se stalo? Kreml a Vladimir Putin takzvaně zavřeli hladinu nad touto kauzou. To znamená, nikdo k tomu neřekl vůbec ani slovo a došlo tam jenom k protestu, k zaslání diplomatického protestu Američanům, že došlo k zabití ruských dobrovolníků, kteří bojují proti teroristům v Deir ez-Zor, ale jinak Moskva dala od těchto lidí ruce pryč, s čím rozhodně nesouhlasí ruský generální štáb, protože to jsou jejich lidé, kteří tam takzvaně obrazně řečeno zařvali. A my, pokud se teď díváme na to, že Valery Gerasimov pořádá tiskové konference a Vladimir Putin k tomu mlčí, tak rozumě to ukazuje na nějakou pozici, že došlo k určitému mocenskému posunu. A já se obávám, aby ten posun nebyl takový, že se za několik dnů dozvíme, že Vladimir Putin rezignoval na svoji funkci prezidenta Ruské federace. Protože pokud se tohleto zopakuje ještě jednou, to znamená Deir ez-Zor už bylo první varování, teď snaha o bombardování vládní čtvrti v Damašku, kde jsou ruští generálové a plukovníci. A Putin opět proti tomu nechtěl nic udělat, no tak musel zasáhnout kdo? Náčelník generálního štábu Valery Gerasimov. Protože v okamžiku, kdy Gosudár by přivedl v nebezpečí ruskou generalitu v Damašku, která tam je ubytovaná na ministerstvech syrské armády. A tak to znamená, že dochází k rozpojení pouta mezi generalitou a mezi Kremlem. Samozřejmě, že já doufám, že to nenastalo, že tady ta situace nezašla tak daleko. Teď už bych spekuloval a přivolával špatné věci a to rozhodně ne. Ale pozice Vladimira Putina je taková zkrátka, jaká je, že on byl v roce 2000 dosazen do funkce jako státní manažer na záchranu Ruska. Takhle to můžeme říct, jako jo, i když samozřejmě ne státní manažer, protože to je hlavní funkce globalistů, ale do značné míry on stabilizoval Rusko. Ale on měl, kromě toho, že měl stabilizovat Rusko, tak měl zabránit
v tom chaosu, který za sebou zanechal Boris Jelcin v roce 99 po tom experimentu a po pádu Sovětského svazu v 90. letech, tak měl zajistit, že svoji pozici, že zabrání tomu, aby ruská generalita a řekněme bývalí sovětští generálové, aby převzali moc po Borisu Jelcinovi. Znamená, měl udržet a má dosud do této chvíle Vladimír Putin za úkol udržet na uzdě ruskou armádu. Aby se držela jenom ve svém vojenském renku, aby nechtěla začít dělat legislativu a aby nechtěla jít do pozice výkonné exekutivy. To znamená, aby nechtěla začít ovládat zahraniční a domácí politiku. To znamená, že jako vládu by převzala armáda. Nebo lidé napojení na armádu. Protože ono to takhle jednoduché nastavení, že prostě zkrátka máte vrchního velitele ozbrojených sil, máte prezidenta a potom máte generální štáb. No ale pozor, vrchní velitel ozbrojených sil je pouze statutární funkce. Jo, statutární funkce. Zkrátka, pokud někdo napadne Ruskou federaci, tak statutár, to znamená prezident, vyhlásí druhé zemi válku, uvede do pohotovosti ozbrojené síly, ale v tom okamžiku veškeré řízení přebírá generální štáb. V tom okamžiku. Tam už potom nemá, když dojde k ohrožení ruských pozic, ruské armády, kdekoliv, tak tam nemá vrchní velitel ozbrojených sil v roli prezidenta naprosto žádné pravomoci. Já vidím tenhle ten omyl i v diskuzích, teď se o tom však vidím, se dívám teď na ruské server, jak tam o tom hovoří, jestli Putin byl odstaven, jestli teď Gerasimov nepřevezme vedení a tak dále a tak dále. Ale to je nepochopení toho, jakým způsobem vlastně funguje vrchní velitel ozbrojených sil a jakým způsobem fungují generální štáby. Jestliže někdo, řekněme, politicky vyšle nějaký symbol nebo nějaký signál, no tak to je v dikci, je to v kompetenci prezidenta. A to je jedno, jestli to je ruský prezident nebo americký nebo český prezident. Jenže ve chvíli, když někdo ohrozí velící štáb ruské armády anebo hrozí tím, že zaútočí na štáb ruské armády ve vládní čtvrti v Damašku, tak už to jde mimo prezidenta. To nemá už nic společného s tím, kdo takzvaně, kdo, oni tomu říkají, jako, že kdo rozhoduje o tom, že kdo bude, nebo kdo začne střílet. To už s tím nemá nic společného. Stejně jako v České republice. Pokud by například někdo, nějaká teroristická skupina, se rozhodla, že zaútočí například na kasárny, armády České republiky někde v nějakém městě, to je jedno. Tak veškeré prostředky proti tomuto útoku by měl ve své dikci náčelník generálního štábu armády České republiky. Teď už to není Petr Pavel, teď je to jiný generál, teď nevím, jak se jmenuje, ale tam by neměl Miloš Zeman jako vrchní velitel ozbrojených sil naprosto žádné slovo. To by šlo úplně mimo něj. Protože nejde o vyhlášení války nebo na útok na nějaký civilní objekt nebo útok, já nevím, někde v nějakém metru proti obyvatelům a tak dále. Ne, ne, ne. Jedná se o nepřátelský vojenský útok proti vojenské instalaci nebo proti vojenským pohlavárům. To znamená, není to v kompetenci prezidenta. A tohleto je změna, to je ta největší změna událostí tohoto týdne. Proto ten signál přišel od Valerie Gerasimova, který chce zachránit a který se zastal svých kolegů, generálů a plukovníků, kteří sedí v kancelářích syrského ministerstva obrany ve vládní čtvrti v Damašku, na který mají padat americké tomahavky a americké bomby. Proto tam není teď žádné vyjádření Vladimira Putina, protože to jde mimo něj. Protože Američané chtěli zaútočit na ruskou armádu, na ruský generální štáb, prezentovaný ruskými plukovníky a generály, kteří momentálně pomáhají Bašaru Asadovi v jeho sídle v Damašku a na jednotlivých ministerstvech v budovách ve vládní čtvrti v Damašku. Takže v tomhletom došlo k
tomu zásadnímu a hlavnímu posunu. A já jsem předtím několikrát varoval. Já jsem říkal, že nemůžete hrát šachy s někým, když ten, kdo je proti vám, už hraje úplně jinou hru. Já nevím, jestli jsem to říkal tady na rádiu, na Svobodném vysílači, nebo jsem to říkal na předešlém rádiu, kde jsem působil tenhle příměr, ale to je přesně to, k čemu znovu už došlo ve věci onoho bránění a chránění zájmu ruských vojáků prostě v Sýrii. To je naprosto evidentní a naprosto zjevné. Takže pro mě je teď hlavně důležité, abychom dokázali, řekněme, zhodnotit tu situaci a bez jakýchkoliv růžových nebo naopak černých brýlí, protože obě dvě pozice jsou naprosto špatné. Musíme se na to dívat realisticky. A realita je taková, že jediná věc, která dokázala teď zastavit hrozící, bezprostředně hrozící útok americké armády proti ruské armádě, tak jediné rozhodnutí, které tomu mohlo zabránit, bylo prohlášení, řekněme, zásah generálního štábu ruské armády. To znamená, šlo to mimo civilní administrativu ruské státní moci. Cože, tak je to nastavené mimochodem. To znamená, kdyby někdo zaútočil třeba na ruskou ponorkovou základnu na Sachalinu, nebo kdyby, já nevím, někdo zaútočil na ruské kasárny, tak to stejně tak zase půjde úplně mimo civilní správu. Je to čistě ve věci generálního štábu. Generální štáb byl, nebo řekněme, struktura ruské armády je napadená, generální štáb rozhoduje o své vlastní obraně. Protože to není obrana, to je důležité tady si uvědomit, to není obrana Ruské federace, to je obrana integrity ruské armády. A o tom nerozhoduje ruský prezident, ale náčelník generálního štábu. To je ten hlavní zásadní rozdíl. Takže já, jako, když se na to teď dívám a řekněme, snažím se z toho učinit nějaký závěr, tak na jedné straně určité uspokojení toho, že došlo k zažehnání hrozby vojenské konfrontace minimálně v těchto hodinách a v nejbližších dnech. Nicméně je to pouze oddálení konečné konfrontace, ke které stejně někdy v budoucnu dojde. Snaha o vyvolání vojenského konfliktu, vojenské konfrontace mezi americkou armádou a ruskou armádou. Budou se k tomu nadále hledat různé záminky, různé fejkové útoky, různé scénáře, jakým způsobem donutit a dohnat Rusko k tomu, aby vstoupilo do válečného konfliktu s americkými ozbrojenými silami. A tomu je třeba bránit. To znamená bránit se tomu, aby Rusko bylo zataženo do válečného konfliktu. Ale pozor, Rusko nemůže vysílat signály a symboly diplomacie ve chvíli, kdy hrozí, že na vás někdo začne sypat bomby. V takovém okamžiku diplomacie musí skončit a musíte na, řekněme, protivníka namířit zbraně. Musíte si také navléknout boxerské rukavice a vyslat signál a říct, ty se chceš bít, ty chceš na nás útočit, tak dobře, my jsme připraveni. Tak pojďme si to zkusit. A útočník buď pokračuje, anebo se lekne. A naštěstí Američané se lekli. Takže vidíte, že to funguje. Ale musela nastoupit armáda. Protože armáda, ruská armáda byla v ohrožení. A generální štáb se k tomu postavil způsobem, který je naprosto odpovídající, řekněme, onomu klasickému velení sovětského generálního štábu před rokem 89. To znamená tvrdý postoj, rozmístění ruských letadel s protilodními raketami a tvrdý, pevný výrok náčelníka generálního štábu, že pokud bude zasažen a dojde k útoku na jakéhokoliv ruského vojáka v Sýrii, tak ruská armáda nejenom, že sestřelí rakety, které dopadnou na syrské území, ale zničí i nosiče a odpalovací zařízení, ze kterých bude stříleno na Sýrii. To znamená, že zničí americké lodě, americké ponorky a americká letadla. Tohleto je opravdu něco, co zabránilo
vojenské konfrontaci. Američané do tohoto nechtěli jít. A já jsem rád, že k tomuto došlo, že opravdu si uměla ruská generalita zjednat před Američany respekt, ale jenom se obávám toho, aby tato událost z posledních hodin neoslabila pozici Vladimira Putina v jeho moci, protože řekněme, ochrana ruských vojenských zájmů je jedna věc, a posilování ruské moci na úkor civilního centrálního vedení je věc druhá. Mluvím o Moskvě, samozřejmě. To by také nebylo úplně pozitivní pro Rusko, protože Rusko musí být vedeno, řekněme, směrem k takovému vedení, které je civilní, to znamená, nejedná se o vojenskou vládu, o civilní vládu, a ta vláda musí upevňovat ruské národní zájmy v pevně jasně definovaných mantinelech. Protože Rusko je globalizovaná země, je to jeden z největších protomodelů globalizace na celé planetě a všechny tyhle ty vlády, jako jsou vlády vojenské, to znamená vlády, o kterých rozhodují generálové. To je jeden extrém. A nebo druhý extrém jsou vlády, ve kterých rozhodují manažéři. To znamená, nemají naprosto žádný vztah k voličům, žádnou zpětnou vazbu. To je něco podobného jako Andrej Babiš v České republice. On nemá žádnou zpětnou vazbu ke svým voličům, protože on chce řídit stát, jako řídí firmu. To znamená, když zaměstnanec se mu nelíbí, tak ho propustí. A takhle se chce asi Andrej Babiš asi vyřídit a vyjednat i s ostatními a s různými důchodci a tak dále, ale to by bylo na jinou diskuzi. Každopádně tohle to jsou dva různé extrémy, to znamená, nemůžete mít někde vládu, která by byla čistě vojenská, dívala se na problémy vlastního národa, vlastní země z vojenského hlediska, protože pokud by to tak bylo, tak Rusko už by dávno bylo ve válce se Spojenými státy. To by byla katastrofa, už dávno bychom měli třetí světovou válku. Ale na straně druhé, nelze prosazovat politiku tam, kde už je třeba vytahovat boxerské rukavice. A kde je ta hranice? Já myslím, že bylo jasně ukázáno ve dvou případech. V polovině února, kde na zavraždění, kdy američtí neokoně, americký prezident se díval v živém přenosu, jak americké drony, protože to je všechno přenášené naživo z těch kamer, z těch dronů, tak zabíjeli ruské občany. A Rusko proti tomu neudělalo nic. A generální štáb už tehdy chtěl udeřit na Američany a Vladimír Putin tomu zabránil. Že ne. Takže ano, tam dochází jako k pnutí. Jestliže vidíte, že vám zabijí vaše vojáky, vaše bývalé veterány z Afghánistánu, tam je silné propojení mezi skupinou Wagner a ruským generálním štábem. Protože mnoho těch velících důstojníků ve skupině Wagner, to jsou bývalí plukovníci na úrovni plukovníků a nižší generálů, tak řídí, řekněme, operace skupiny Wagner způsobem, jaký byl řízen, nebo jakým byly řízeny vojenské operace ruské armády v Afghánistánu v 80. letech, to znamená, jedná se o veterány z Afghánistánu. A oni mají vysoký respekt, obrovský respekt v ruské generalitě a když Kreml nereagoval na vraždění v přímém přenosu ruských občanů v Deir ez-Zor, tam došlo k obrovskému zklamání generálu Vladimira Putina. Protože tam měl přijít úder proti Američanům, tam měly být sestřeliny americké stíhačky a sestřeliny americké drony. Jenže ruská armáda nemohla skupině Wagner pomoct. Tam došlo k blokaci. Ne, nesmí. Proto v přímém přenosu to vraždění trvalo 6 hodin. Američané 6 hodin vraždili ruské občany ve skupině Wagner. V Deir ez-Zor. 6 hodin v přímém přenosu. Vladimír Putin dal příkaz, Rusové nesmí zasáhnout. Ruská armáda nesmí zasáhnout proti vraždícím americkým stíhačkám. Takže já mám opravdu obavy, že teď, když se ta situace zopakovala a Američané hrozili, že budou bombardovat vládní čtvrť v Damašku na základě odvety za zinscenovaný chemický útok ve východní Gútě a že budou padat bomby na ruské generály v Damašku,
tak došlo k nějakému rozhodnutí a Valery Gerasimov zkrátka převzal iniciativu jako vrchní velitel ozbrojených sil ruské armády. To je takhle, to jednoduše z toho to vyplývá naprosto zjevně. A já doufám, že, no očekávám, že o víkendu bude nějaké tiskové prohlášení ruského prezidenta. Já velice netrpělivě očekávám, že všechno bude zase urovnáno, aby nedošlo k nějakému mocenskému posunu v Moskvě. To by nebylo pozitivní, to rozhodně ne. Každopádně už tenkrát bylo jasné, že Rusko mělo zasáhnout a Američani právě proto americký prezident poslal přes Twitter tu výhrůžku Vladimíru Putinovi, že zaplatí. A Američani napsal, Rusové, připravte se na útok. Jo, takhle. A na Twitteru, kdyby to poslal vnitřním kanálem, nějakým diplomatickým, ale ne, on to pošle takhle veřejně, což pouze vyvolá obrovské emoce. No a potom vidíte ruského velvyslance v OSN, Nebenziu, jak se objímá s Nikki Haley. A jak si to potom má někdo vysvětlit? Že se jedná o lidi, kteří jsou zrádci? Nebo je jakési, nebo jsme svědky rozštěpení moci? Nebo jsme svědky různých zákulisních procesů, kdy lidé mají zůstat v nevědomosti a na jedné straně blahořečit Vladimíra Putina, na druhé straně, pokud jste sluníčkáři, tak ho nenávidět, to znamená vytvořit jakýsi polarizovaný svět, protože polarizace pro někoho výhodná, ale ve skutečnosti na nižší úrovni řízení jsou všichni kamarádi? Nebo jak by to mělo teda fungovat? My do toho to ani nechceme vidět, protože to by potom se z toho zvedal žaludek, ale každopádně my jsme viděli jeden z dalších vyslaných symbolů v úterý, myslím, že to bylo v úterý nebo v pondělí, kdy došlo k útoku dvou izraelských stíhaček na jednu z největších syrských základen T4 nedaleko Homsu, na které jsou umístěny iránské revoluční gardy, které pomáhají Bašáru Asadovi v boji proti teroristům v Sýrii. Ruská protiletadlová obrana viděla, jak tyto dvě stíhačky izraelské míří na základnu ve střední části Sýrie a vůbec nevarovali Teherán a vůbec nevarovali iránské vojáky na základně T4, že se na ně řítí izraelské stíhačky a budou je bombardovat. Opět někdo zabránil varování iránských vojáků na základně T4. A kdo to zabránil? No zase někdo, kdo nechce si poškodit vztahy s Izraelem. Ale to nemá v kompetenci ruská armáda. To je například z politiků z Kremlu. Já neříkám, a je těžké teď říct, jestli to byl přímo Vladimír Putin, který zakázal ruské protivzdušné obraně varovat spojence na základně T4, to znamená iránské partnery, že se na ně řítí izraelská stíhačka, ale rozhodně to ukazuje na to, že není všechno úplně jednosměrné nebo řekněme nastavené mezi centrální mocí v Moskvě a mezi ruským generálním štábem. Tam jasně vidíme obrovské pnutí, obrovské tlaky, které jsou nekomparativní, které zkrátka neodpovídají onomu hierarchickému systému vertikály moci, kde by probíhaly jednotlivé procesy naprosto, řekněme, synchronně a kde by nedocházelo k žádnému dření a skřípání. Chápu, já dokážu pochopit to, když vidím, že generálové přebírají iniciativu, když vidí, že nepřítel chce sypat na hlavy generálů a svých kolegů, jejich kolegů chtějí sypat prostě bomby v syrském Damašku. Tak je jasné, že tohleto už generálové nikomu tolerovat nebudou a převezmou iniciativu a začnou proti americkým jestřábům sami vydávat prohlášení a sami začnou sebe bránit. Protože když je zautočeno na armádu nebo na její velitele, nebo na generály, nebo na plukovníky, tak armáda nemusí se nikoho žádat o odvetu od prezidenta nebo od kohokoliv. Zkrátka je to přímo v dikci a velení velících generálů. Ale pokud to došlo skutečně až do této meze,
v Sýrii a řekněme v ruském angažmá v Sýrii, no tak to rozhodně není dobrý signál. To v žádném případě. Protože jestliže to vidím já a jestliže to vidí i, řekněme, různí pozorovatelé, teď jak čtu na ruských serverech, že co se děje teď v ruském generálním štábu, no tak to vidí zřejmě i jednotliví generálové a nejenom ruští generálové. Vidí to i američtí neokoně, kteří toho budou chtít v budoucnu zneužít. To znamená, jejich partnerem a protipartnerem už nebude Vladimir Putin, ale budou to ruští generálové. Protože oni budou představovat tu novou největší hrozbu. Už to nebude Vladimir Putin. A já si nemyslím, že tohle je dobré, protože řekněme vyvolat válku mezi dvěma vojáky je daleko jednodušší, než vyvolat válku ve chvíli, kdy kontrolu nad různými procesy mají civilní osoby. Protože civilní osoby vždycky logicky inklinují k diplomacii, k diplomatickému řešení. Ale pokud někdo se rozhodne sypat bomby na hlavy ruských generálů v syrském Damašku, tak to je přes čáru. A jestliže někdo dovolí střílet a zabíjet ruské dobrovolníky v DRSO a v přímém přenosu 6 hodin tam nechat vraždit jako husy z těch dronů, protože tam byly ty stíhačky, které sypaly ty bomby, ale ty potom odletěly, ale potom tam kroužily ty drony a z těch kulometů tam stříleli a zabíjeli prostě ty vojáky schovaný tam prostě v těch zákopech a tady v tom. Takže proto byly takové obrovské emoce z toho a byla snaha to jakoby bagatelizovat a různě snižovat různá čísla, ale ne. Ta operace probíhala 6 hodin. 6 hodin tam zabíjeli ruské občany. A civilní velení nebo civilní vláda Moskva nechtěla s americkými partnery, zase zdůraznuju to slovo v uvozovkách, nechtěla proti ním zasáhnout. Já nevím, tohleto už není v pozici diplomacie, to už je v pozici obytování vlastních lidí v takzvaně pro vyšší dobro. A to by nebylo něco, co by bylo výjimečné třeba v ruské historii, protože osobních obětí při obraně například Stalingradu byly statisíce. A to je samozřejmé. Ale znovu se ukazuje, že různé nastavení a mocenské nastavení na ose Moskva, Tel Aviv a ruský židovský kongres a procesy řízení v Tel Avivu, že jsou daleko důležitější, než je ochrana iránských gard na základně T4 a že jsou mnohem důležitější, než jsou životy nebo vztahy mezi, řekněme, Moskvou a Washingtonem jsou daleko důležitější na té diplomatické úrovni, než je ochrana životu ruských dobrovolníků ve východní Sýrii. Takže tohleto já bych takto zhodnotil. Vidím, že jsme tím zabili úplně celou hodinu. Já bych ti předal slovo, Vítku, nicméně já vidím, nebo já spatřuji poslední hodiny skutečně jako přelomové a i ve vztahu k Sýrii a i ve vztahu, řekněme, vnitřního rozložení mocenských sil v Moskvě. Budeme to probírat zřejmě i další týden. Teď je důležité, jakým způsobem budou vypadat další hodiny, jakým způsobem uvidíme, jestli Vladimir Putin k tomu přijme nějaké stanovisko, anebo žádná tiskovka vůbec ani nebude. Protože tohle je velmi důležité. Došlo ke změně mocenského rozložení a my se musíme hlavně dívat na to, aby nedošlo k takovému posunu, který by přivedl svět v budoucnu, ne teď, ale v budoucnu k vojenské konfrontaci mezi dvěma největšími velmocemi. Protože mocenské vyvažování se týká nejenom světa a světové politiky, ale týká se i moci v Rusku. Protože musí být vyvažována moc ruské armády a může být vyvažována jenom velmi silným civilním faktorem, to znamená velmi silnou civilní vládou, civilním prezidentem. Na jedné straně je diplomatická moc na tandemové ose mezi Sergejem Lavrovem a Vladimirem Putinem, to je civilní tandemová diplomatická moc a na straně druhé je ruský generální štáb. Tyhle dvě síly se mezi sebou musí držet v rovnováze. Pokud jedna z nich oslabí nebo druhá zesílí, tak Rusko se znovu překlopí do velmi negativního, velmi nebezpečného mocenského
mocenského procesu. Protože mohli bychom znovu vidět po 100 letech další revoluce v Rusku, mohli bychom vidět další vojenský převrat, mohli bychom vidět další odstoupení náhle, v uvozovkách dobrovolné odstoupení prezidenta a tak dále z různých zdravotních důvodů a jiné možnosti. Nic z toho by nebylo ideálního a ve všech případech by to oslabilo Rusko a stabilitu Evropy a posílilo by to americké nákony. Takže doufejme, že situace se stabilizuje a že uvidíme minimálně takovou změnu ruské politiky, která více posílí onu takovou tu politiku odsuť pocuť a že už nikdy v budoucnu neuvidíme zkrátka situaci, kdyby někdo nějakým způsobem ustupoval americkým neokonům ve chvíli, kdy hrozí sypání raket na hlavy ruských generálů, anebo dokonce když někdo 6 hodin někde zabíjí ruské dobrovolníky, kteří se snaží bojovat proti teroristům v východní Sýrii. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si také tomu něco řekl. No a zabili jsme, vidím, celou hodinu, já se omlouvám. Bylo to velmi zásadní, musel jsem se vyjádřit, ale předám ti slovo. Určitě, VK, já bych to spíš překlenul hudební pauzu, jenom bych podotkl, že bychom další hodinu mohli začít právě tím Ruskem, protože já bych se docela rád věnoval i vazbám křídlům ohledně Ruska, protože tam je křídlo kolem Dmitrie Medvěděva, liberálů, které školil v podstatě Jegor Gajdar, něco jako v Polsku je Lešek Balcarovič, ten otec nebo architekt těch šokových reform v 90. letech, které si zmínil. V Rusku je to Jegor Gajdar, který školil různé Dvorkoviče a lidé kolem Goldman Sachs a lidé kolem George Sereše a tak dále. To znamená, že tyto v podstatě lidi kolem bank a tak dále. To znamená, že tímto bych možná začal i další hodinu, potom bychom se přesunuli i do Spojených států, kde FBI udělala razy do kanceláře hotelového apartma i domu právníka Donalda Trumpa, pana Cohena. To všechno probereme v další hodině, abych to opravdu teď nerozebíral, protože bychom zase přetáhli tu celou hodinu, 8. hodinu, která právě teď je na spadnutí, tak bychom dali asi 2 písničky a Pavle a pokračovali bychom potom dál. Mám tu jednu 5minutovou, nebo 2 můžu dát, ale pak to bude trvat díl. Tak může být jedna 5minutová, stačí. Super, super. Tak jedeme. Tak jo. Svobodný vysílač CS. Rádio České Alter. Rádio České Alter. Tak jednu písničku jste slyšeli, která myslím, byla trochu k tématu. A já už se předávám slovo Vítkovi do studia Tapin. Takže Vítku, je to opět na tobě. Ano, jsem tady, zkoušíme spojení, zkoušíme ještě VK, jestli ho slyšíme. VK, jsi tu? Tak vydá, že ještě asi ne. Tak, VK tady ještě není. Já právě nevím, jestli mám začít, protože ono to je důležitý, tak já by to VK slyšel v podstatě od začátku o těch věcech, protože To je docela důležité. Já bych jenom možná, ještě než přijde VK, tak bych se možná zamyslel nad tím, jestli to není takový postupný nátlak vždy o stupeň více než ten předchozí, jako takové schodiště. Vždy o stupínek výš. Dříve to byl třeba americký radar v Brdech, si vzpomínáme, evidentně ano. Proti Rusku a ne proti tomu nějakému Iránu, že jo, jak se deklarovalo vždycky, to je pro Iránu, proti Iránu. Potom za několik let to bylo Pobaltí, chrastění zbraní a okázala spektakulární cvičení v Pobaltí a tak dál. Potom provokativní průjezdy amerických sil NATO, že jo, amerických sil a sil NATO po celé Evropě, pak uměle vyvolaná kyjevská barevná revoluce Majdan, minulý rok Chan Čaj-hun, to jsme tady probírali, tento rok zinscenování chemického útoku na Skripalovi Novičokem, no a poslední údajný chemický útok v Dumě. Tak když si to takhle skládáme dohromady, tak vždycky je to jakoby stupínek výš, jo, provokace, neokoni, pomalu přitápí pod kotlem, natahují tu strunu. Teď se to sice podařilo jaksi trošku uvolnit, ale příště ta struna může prasknout při nějakém větším nějaké akci provokace a tak dále. Jo? Jestli to tak taky necítíš, že to je pořád jakoby víc a víc. Já nevím, jestli už to máme VK. Haló? Ještě pořád ne. No, ještě pořád ne. Ono to je opravdu, opravdu těžké. No. Já nevím, mě docela udivilo to a já jsem vůbec mi nenapadlo, že by to takto mohlo být, to, co VK říkal v té první hodině, protože je fakt, že Putin se k tomu vůbec nevyjadřoval, to je pravda. A já nevím, jestli to vůbec někoho napadlo, že by mohla nastat i takováto situace, o které,
o které mluvil VK. To je fakt zajímavý, to se docela o tom asi budu trochu přemýšlet, ale fakt mi to nenapadlo. Vítku, tebe jo? No, ono je pravda, že jsme tady probírali právě i tu dvojkolejnost ohledně Německa, kde taky armáda a Bundeswehr dělá něco jiného, prosazuje jiné cíle než třeba Angela Merkelová, něco podobného jako Pentagon ve Spojených státech, taky jiné než v podstatě neokoní, jiné než třeba americký kongres a tak dále. Tak ta dvojkolejnost je asi poměrně příznačná pro dost nějakých takových států, velmocí a tak dále, prostě kdy politická reprezentace vyznává prostě úplně jiné hodnoty a prosazuje jiné cíle, než právě třeba armáda a tak dál. Nevím, ale taky mě to nenapadlo s tím Putinem. Já s tím souhlasím, jako jo, tohleto, no, ta dvojkolejnost, já už jsem tady. Výborně. Super, čekali jsme, tady trošku rozjeli. No. Já bych chtěl říct, že prostě i, nebo nesmíte takto přebírat onu dezinformaci nebo tu neuvěřitelnou masáž od českých, zejména českých mainstreamových a zejména bakalových médií o tom, že v Rusku existuje něco, čemu se říká vertikála moci. Oni se tím zaklínají, co je to vertikála moci. No, vertikála moci, to je od toho slova, jak přímo do slova, to znamená od zhora dolů, to znamená, že nahoře je Vladimir Putin, pod ním je někde Sergej Lavrov, nebo oni dva jsou tak nějak mocensky někde zhruba, jako ne úplně, ale zhruba na stejné úrovni, pod ním jsou generálové, pod ním jsou ministři a tak dále. To znamená od zhora dolů, vertikála moci. Ale tak to není vůbec. To pro boha vůbec takhle není v Rusku. Vůbec. A v Kremlu už vůbec ne. Dokonce jsou ty koleje tři. O tom dneska nebudeme hovořit, to bylo na dlouhé téma. Ale to vůbec ne. Vladimír Putin, znovu je třeba zopakovat, to Vladimír Putin nebyl dosazený do své role na konci roku 99 kvůli tomu, aby jenom zachránil Rusko, aby se destrukčně nerozbůral. To byla jenom jedna strana mince. Ta druhá strana mince bylo, že pokud by nepřišel Vladimír Putin, tak co by se stalo? No, po odchodu bývalého prezidenta Borise Jelcina by moc převzala ruská armáda. Bývalí sovětští generálové, kteří by okamžitě realizovali proces návratu Sovětského svazu do původních hranic. Kompletně. Ten plán tam stále je uvnitř. V hlavách generálu. Ten je tam pořád, dámy a pánové. Aby si někdo nemyslel, že příchodem Vladimira Putina se změnily mozkové závity ruské generality. To je tam pořád. Takže to, co je důležité, je, že Vladimír Putin je v roli státního manažera. I když to slovo je tak hnusný, já ho nerad používám ve spojení s Vladimírem Putinem, protože on je gosudár. Ale protože pro mnoho lidí je to slovo neznámé, tak gosudár může se představit v roli velkého hospodáře. To znamená, že on se snaží to hospodářství držet v nějaké stabilní poloze, jenže hospodář to není ochránce. Hospodář se stará o to, aby zvířata měla co žrát, aby bylo zaseto, aby bylo sklizeno. O tohle to se stará hospodář. To znamená, aby všichni měli co jíst a tak dále a tak dále. To znamená role hospodáře. No ale obranu, ochranu toho hospodářství před gangstery, před lapkami, lupičemi, před nájezdníky, chrání někdo úplně jiný. To není hospodář. To je armáda. Nebo ochránce. No a tato role nemá vůbec žádný jiný model v Rusku. V Rusku je to úplně stejné. I v dobách vládnutí Vladimira Putina, i v dobách vládnutí Medvěděva, i všech dalších ruských prezidentů, nebo sovětských ještě dříve. Je to úplně stejné. Ve chvíli, kdy dojde k ohrožení ochránců, to znamená k ohrožení zájmu armády v Rusku, armáda začne se emancipovat a konat sama o sobě bez ohledu na kohokoliv dalšího. To znamená, že co musí dělat Vladimír Putin? No, pokud nechce, aby ochránci a obránci hospodářství si začali hrát na gosudára, protože by mohli dostat někteří obránci hospodářství nápad, že hospodář
obránce moc nechrání a nebrání. Nechává je zabíjet cizími nájezdníky. Tak se může v hlavách obránců urodit přesvědčení, že je třeba Gusudára vyměnit. A to je největší hrozba. Proto Vladimír Putin znovu, a mluví o tom už více a více lidí v Rusku i na ruské alternativě, Gusudár musí přitvrdit. Musí více chránit a bránit ruské zájmy a zájmy obránců, to znamená zájmy ruské armády. Jestliže Gusudár pošle obránce chránit cizí hospodářství, cizí louky, cizí pole, teď používám příměry, to znamená pošle Vladimír Putin chránit Sýrii, no tak jedna věc musí být zabezpečena, že Gusudár nedovolí a nepřipustí, aby nájezdníci zabíjeli velitele těchto ochránců a obránců, aby se na to jenom díval, aby k tomu nic nedělal, aby jenom jako si myslel, že když budete s někým jednat jenom na diplomatické úrovni, že mu to zabrání v tom, aby útočil na vaše vojáky, na vaše obránce, kteří chrání vaše hospodářství. To nejde. A víte, tohleto bylo i v historii. Možná si vzpomínáte na dobu velmi, velmi dávnou, když byl u moci Václav IV. Zikmund Lucemburský. Přesně tyhle ty procesy tehdy, okolo roku 1400, 1402, 1403, přesně probíhaly v českých zemích. Zikmund Lucemburský byl přesvědčený o tom, že Václav IV. Nedokáže chránit zemi a zájmy šlechty. To bychom se zacházeli zase do dalekých, dalekých historických souvislostí. Ale tehdy se de facto ukázalo, že všichni ti, kteří byli na straně různých, řekněme, různých skupin a bavorských rytířů a tak dále, tak najednou pochopili, že když Gusudár neplní svoji roli, no tak je nahrazen. No, je nahrazen vojákem, je nahrazen někým, kdo dokáže udělat v zemi pořádek. Takže tohleto, víte, historické souvislosti mají paralely neustále jdoucí za sebou. Otázkou je, zdali národy se dokážou z těch historických, řekněme, excesů poučit. No, protože lidé zapomínají, doba paměti nebo dlouhodobá paměť nebo to, co utkvívá v dlouhodobé paměti, je omezeno zhruba na období 3 týdnů. Déle než 3 týdny si lidé nic nepamatují, to je zajímavé. Kromě konkrétních a velkých událostí, velmi zásadních a důležitých. Kdybyste například, nebo někdo vám položil otázku, co jste dělali před 5 týdny a 2 dny v úterý? Když bylo v úterý, co jste dělali? No, tak pokud chodíte do práce, řeknete, no byl jsem v práci. No, a když se zeptáte někoho na volnočasové aktivity, no dobře, ale co jsi dělal, když jsi přišel potom z práce? No tak začnete přemýšlet a budete říkat, co já jsem vlastně dělal. A máte stereotypní život a no tak asi jsem šel se psem na procházku a asi něco doma jsme dělali, ale nespomenete si přesně. Protože to je vymazané z vaší paměti. To je pryč. Protože proč? To není důležité. Mozek si pamatuje jenom podstatné důležité věci. No a tohleto zkrátka způsobuje, že jednotlivé národy, jednotlivé, řekněme, země, jakoby neustále jsou odsouzeny opakovat svoje historické průsery, které zažili už v dávné, dávné minulosti, na které se dávno zapomnělo. Sice oni jsou stále zmiňované v učebnici historie, ale chápete, papír snese všechno, jo? Jak se říká. To znamená, to vůbec nehraje roli, co je napsáno v historických knihách. To je jako, to je dobré někde ve školách, ale jinak, chápete, nikoho to nebere. Takže já jenom chci říct, že ta dvojkolejnost, nebo dokonce trojkolejnost v Rusku musí být udržována v určitých intencích, v určitých mezích, a to takovým způsobem, aby nedošlo k pádu mocenských procesů v Rusku, protože to by byla tragédie. A zároveň nesmí převážit takový ten diplomatický status až za hrob.
protože diplomatický status až za hrob, jsme viděli a s diplomatickým procesem až za hrob má nejlepší zkušenosti český národ rok 1938. Diplomatický proces v Mnichově až za hrob. Stažení českých vojáků z hranic, stažení českých obránců z bunkrů na hranicích, odevzdání letadel Německu, útěky do zahraničí před Hitlerem a všechno v rámci diplomacie. Tam, kde měly být vytaženy zbraně, tam, kde měly být vytaženy boxovací rukavice, tam nebylo nic, tam byly pořád jenom diplomatické kroky, které byly završeny podpisem Emila Háchy, přeřazovacího a řekněme začleňovacího protektorátního dekretu v Berlíně a předání českých zemí pod kontrolu německé moci. Tohle to se může totiž stát i Rusku. Pokud bude neustále jenom jednostranně prosazovat diplomatický proces. V nějaké chvíli tam musí přijít stopka a musí nastoupit silové procesy. A to stačí. To stačí k tomu, že nepřítel, pokud není blázen, a i když američtí neokoně tak vypadají, oni nebudou riskovat, aby jim padaly ruské jaderné rakety na jejich Mar-a-Lago, rezorty na Floridě a tak dále. Tak daleko oni nepůjdou. Nicméně, pokud tyto symboly, silové symboly nebudou vyslány, tak skutečně dojde k tomu, že každá taková země, která nedokáže ochránit vlastní vojáky, a to je jedno, jestli jsou to vojáci regulární armády, anebo dobrovolníci v uniformách oddílu Wagner, to je jedno, to je úplně jedno, jsou to Rusové jako Rusové. Mezi tím není rozdíl. Nemůže přece prezident dělat rozdíl mezi ruským vojákem a ruským dobrovolníkem, pro Boha. Nemůže. Ano, v rámci osobní oběti za vyšší princip. To znamená, my, abychom nevyvolali třetí světovou válku se Spojenými státy, že jim se střelíme stíhačky a jejich drony, tak je tam necháme dodělat tu špinavou práci, aby postříleli ty naše ruské dobrovolníky. No a nebudeme se k tomu nějak moc hlásit, protože nejsou to vojáci v klasické službě, v klasickém vojenském poměru, jsou to dobrovolníci, šli tam s vlastním rizikem, řekne se, což je pravda, to je nespochybnitelné, ale ten signál, jaký to vyšle, nejenom, řekněme, v médiích, nebo nejenom do rodin pozůstalých po těchto dobrovolnících, ale jaký signál to vyšle do hlav ruských generálů a plukovníků, to si radši ani nechceme představovat. To je to důležité. Takže znovu opakuji. Tím, že přišel k moci na sklonku roku 99-2000 k moci Vladimír Putin, tak tím nedošlo k přeprogramování ruské generality. Myšlení ruských plukovníků, ruských generálů vůbec ne, pro Boha. Chápete, to jsou národovci, však já jsem měl článek před 5 měsíci, 6 měsíci o ruských kadetních školách. Můžete si to vyhledat na Aeronetu. Tam jsou vychovávány ruské vojenské a vlastenecké kádry. A dnešní generálové, jako je Gerasimov, jako jsou všichni další, tak byli vychováni v sovětských kadetních školách. Vlásce k Sovětskému svazu, který mají pevně zafixovaný a zakódovaný ve svém myšlení. Hluboko, hluboko v tom nejhlubším podvědomí. To znamená, když uvidí, že někde hrozí smrt jejich kolegům, generálům, plukovníkům někde v Damašku, nebo když uvidí, že jejich kamarády, veterány z Afghánistánu někde zabijí Američani z bezpilotních dronů na východě Sýrie, no tak se v nich vzedne krev a začnou konat po svém. Nebudou se ohlížet už na nikoho. Na žádného, já nevím, premiéra, na žádného prezidenta, na nikoho. Začnou chránit sami sebe. Takže to je důležité. Na tohle je třeba se dívat, že mocenské ukotvení je třeba, aby bylo stabilní v Rusku. Aby Vladimír Putin byl tou hlavní figurou, který dokáže chránit ruské zájmy, ale zároveň, aby dokázal ochránit ruskou armádu.
aby nebránil ruské armádě, a to je důležité, teď, to je třeba teď podtrhnout, co teď řeknu. Vladimír Putin nesmí bránit ruské armádě, aby se bránila před Američany. Tohleto, to si podtrhněte. A bohužel k tomu došlo už dvakrát po sobě. V Deir ez-Zor v polovině února a teď v posledních dnech ve věci zatím naštěstí nerealizovaného bombardování vládní čtvrti Damašku. To je realita. To je realita, nejtvrdší realita vůbec, jaká je. Takže, no a proč, z jakého důvodu nechce civilní vláda nebo Vladimír Putin a řekněme Sergej Lavrov, proč nechtějí sestřelovat americká letadla, i když zabijí ruské občany? No to by bylo na obrovskou, dlouhou, rozsáhlou diskuzi, kde na jedné straně budou stát argumenty pro obhajobu, to znamená, že my přece nemůžeme vyvolat třetistou válku s americkými partnery a ten argument je logický. Na straně druhé budou stát druhé argumenty, budou říkat, vynecháváte Američany, aby zabíjeli naše vojáky, kteří přišli do Sýrie bojovat proti teroristům. A neděláte proti tomu nic. Necháte nás zabíjet jako prasata, jako podsvinčata v Deir ez-Zor. Abyste nenaštvali své americké v uvozovkách partnery. Že jim se střelíte ten dron, tu stíhačku, která 6 hodin krouží nad hlavami a zabíjí naše veterány z Afghánistánu. Jako prasata, jako psy. Chápete, k čemu teď dochází? Jako, dovedete si to představit? Kam zašla ta politika v Rusku? Já opravdu si uvědomuji, že ono mocenské vyvažování, to není o černé a bílé, to jsou odstíny, miliony odstínů šedí, to znamená, nemůžete říkat, toto je pozitivní rozhodnutí, toto je negativní, to jsou odstíny, jsou nekonečné odstíny šedé. A když té šedé je moc, tak se z ní stane černá. A to už je špatně. A stejně tak, když té šedé je málo, začne být bílá, začne oslňovat, začne oslapovat. A začnete ztrácet realitu. O tom, co by se mělo udělat ve chvíli, když na vás někdo útočí, že s ním nelze už vést diplomatický dialog. A hrá s ním šachy na akademické úrovni a on mezi tím vám pěstí tříská do nosu a teče vám z nosu krev. A vy na to reagujete tím, že vyzýváte ho k tomu, aby respektoval mezinárodní právní závazky. Dialog. To nedává smysl. Takže znovu já ti vracím slovo, Vítku, protože strašně opravdu teď sem přetahuju. Pustíme se do dalšího témata. Já bych jenom VK navázal ohledně toho Ruska. Naposledy, když se pustíme tady do Spojených států, doufám, že je stihneme celé, jak tedy Johna Boltona, tak i pana Cowena. Ono podle mě Rusko, nebo takhle, já bych to položil takhle, nemá Rusko jednu achilovou patu a to je klika jakýchsi liberálů soustředěná kolem právě bývalého premiéra Dmitrije Medvěděva. Když to totiž shrneme, tak všechny ekonomické finanční funkce, nebo téměř většina těchto ekonomických finančních funkcí jsou v současnosti pevně v rukách liberálních ekonomů právě v návaznosti nebo s propojením na Dmitrije Medvěděva. To jsou totální přívrženci určitého monetarismu, řekněme, volného trhu, které fakticky školil, jak jsme zmínili, Jegor Gajdar. Jegor Gajdar byl tvůrcem radikální šokové terapie, která vedla v 90. letech k masovému zbídačení ruských obyvatel, hyperinflaci a architektem byl právě onen Jegor Gajdar. A pod ním pracoval třeba pan Dvorkovič, který mimochodem absolvoval Dukovu univerzitu v Severní Karolíně ve Spojených státech. A byl tu i další ekonom podporovaný Serešem a absolvent Harvardu Jeffrey Sachs. A právě v roce 2010, když byl Medvěděv prezidentem mezi těmi vládními obdobími, že byl dvakrát Putin, potom Medvěděv a teď zase dvakrát Putin, tak ten Dvorkovič předložil šílený plán na přeměnu Moskvy na světové
obchodní finanční centrum a jako organizátora navrhl Goldman Sachs, velké banky Wall Streetu a tak dál. To je, jako by zval opravdu lišku do kurníku. Jo. A právě tahle klika kolem, nebo s napojením na Dmitrije Medvěděva, řízená Gajdarem, Dvorkovičem a tak dál, řídí ruskou centrální banku, kde se snaží snižovat, řekněme, míru inflace ze současných, já nevím, jestli kolik procent, to přesně nevím, na úkor zjevných rozpočtových škrtů a tak dále, snižování spotřeby, takže tahle klika postupuje přesně v těch intencích, jako postupovali v 90. letech. Oni si samozřejmě nemohou dovolit schodit Putina, protože má podle průzkumu masovou podporu přesahující 80%, konec konců to bylo potvrzeno u voleb. No a to je jedna skupina. Potom ta druhá skupina, to zkrátím, ta druhá skupina je takzvaný Stolypinský klub, který byl vytvořený skupinou státních, řekněme, ekonomů, kteří tvoří protiváhu těmto prozápadně smýšlejícím liberálům. Sem patří třeba Sergej Glazyev, poradce Putina, nebo Andrej Klepač, to je místopředseda, myslím, že Měšekonombank. A tyhle lidi z toho Stolypinského institutu, nebo řekněme klubu, tak vypracovali program komplexní alternativní strategii, řekněme, nebo alternativní strategie, koncepce pro snížení závislosti Ruska na dolaru, stimulaci růstu reálného sektoru ekonomiky a tak dál. Takže nemyslíš si, že právě tahle další dvoukolejnost Ruska tříští síly a dusí Rusko v určitých rozhodovacích pravomocích, které se mohou dotýkat právě i armády, protože všechno, včetně armády, závisí na finanční podpoře, na finančních zdrojích. I pro armádu, že jo? To znamená, odkud bude čerpat armáda finanční zdroje? Z jakých kruhů? Není právě tady ten problém? Ne. To, co jsi zrovna pojmenoval, to je právě ta třetí kolej, jo, mimochodem. Jo. A já jsem o tom ani nechtěl hovořit, protože to opravdu bylo strašně dlouhé a rozsáhlé téma. Já jenom chci říct, že k realizaci plánu ekonomické záchrany, kvůli čemu vlastně z jedné strany oné zmíněné mince byl zvolen nebo dosazen do čela ruského prezidenta na přelomu tisíciletí Vladimír Putin do své funkce, tak právě na té druhé straně, tam je vlastně ten model toho, jakým způsobem zabránit tomu, aby procesy v bývalém Sovětském svazu, znamená v dnešní Ruské federaci, aby při jakémkoliv rozklížení nebo destabilizaci převzali ruské vojenské elity. A pokud chcete pochopit, jak to funguje, přečtěte si ten článek o ruských kadetních školách, které jsem napsal. Protože mluví se, určitě jste slyšeli, pořád se o tom mluví Valery Pjakin, analytik, říká o tom, že nejsou kádry. No ale kde jsou kádry? Kde jsou vychovávány ruské kádry? To jsou ruské kadetní školy. A všichni ti, kteří vyjdou z těchto ruských kadetních škol, tak mají v hlavě na základě opravdu tvrdého ruského vojenského drillu zakódováno od nejutlejšího věku. Že rasia jinaja, prostě jedině Rusko, že toto, zkrátka to je vlastenectví až za hrob, a boj a obětování a sebeobětování v případě, že zavolá vrchní velitel. To znamená, když prezident Vladimír Putin nebo jiný prezident, když zavolá, takže půjdeme se obětovat. Takhle jsou vychováváni, řekněme, budoucí ruští generálové, plukovníci, kteří dneska vycházejí jako absolventi ruských kadetních škol. No, jenže s touhletou výchovou nebo s tímto systémem výchovy vám vyrůstají v národě elity, vojenské elity, které v případě ohrožení mají tendenci okamžitě zasahovat do procesu, které normálně jsou vyhrazené civilním procesům řízení. To je důležité říct. A situace, jaká byla na konci 90. let v Rusku, byla tak tristní, že tam dokonce byla tam něco, čemu by se dalo přiznačit nebo označit v případě důchodců jako dokonce hladomor v polovině roku 99, na jaře 99, kdy dokonce došlo k několika desítkám úmrtí důchodců kvůli tomu, že neměli co jíst v Moskvě, to museli tenkrát noviny, tohleto, to byla tragická situace. A
cílem vlastně bylo, nebo tehdy hrozilo, že pokud nedojde ke změně, tak moc v zemi převezme armáda. To znamená vybudované národní vojenské elity. No a tyto elity by začaly řídit jenom to, čemu byly vychovány. No a k čemu jsou vychovány vojenské elity? No vojenské elity jsou vychovány k řízení na šesté prioritě. Na principu války. Nic jiného, k ničemu jinému nejsou vojenské elity vychovány. Můžou být geniální, můžou být sebedokonalejší, ale pokud projdete kadetní školou, jste vychováni jako elita na šesté prioritě. Plnit rozkazy, to, co řekne nejvyšší vrchní velitel samozřejmě, ale v případě, že je ohrožená armáda a někdo zaútočí na armádu, tam už nemá prezident žádné slovo, tam řídí nejvyšší generál v generálním štábu. Náčelník generálního štábu je ten, kdo takzvaně rozhoduje o všech vojenských operacích. Protože o vojenských operacích nerozhoduje prezident Vladimir Putin ani nikdo jiný, ani žádný jiný prezident. O tom rozhoduje pouze vojenské velení. Když dojde k útoku nebo k pokusu o útok na ruskou armádu a pokud by tyto procesy, které jsme teď vlastně viděli nebo vidíme, pokud by se někdy v budoucnu ještě opakovaly, tak skutečně se může stát, že tyto ruské elity, tyto vojenské ruské elity, že zkrátka nebudou už tolerovat toto řízení civilní vlády a budou požadovat změny řízení v Kremlu. To, před čím se snažil zabránit Boris Jelcin v roce 99, aby moc v zemi uchopili ti generálové, kteří se pokusili o státní převrat v roce 1993, jestli si na to vzpomínáte, tehdy se to podařilo potlačit. Ten pokus skupiny ortodoxních komunistů, ano, on to byl pokus o státní převrat, ale v roce 1993 tohleto bylo hlavně tedy avizováno a odstartováno od nižší generality ruského generálního štábu, tam to došlo k obrovským čistkám a tak dále, tak dále. Jenom malá část generálů se k tomu přidala, ale zkrátka tohleto bylo pouze jakoby udušení nějakého ohníčku, který může kdykoliv znovu se rozhořet. Proto je tak důležité, aby armáda měla takto. Rusko musí mít oporu v armádě, ale ruská armáda musí mít oporu v prezidentovi. To je to hlavní. Když generálové uvidí, my máme prezidenta, který nás chrání, který nedovolí, aby naše kamarády, naše veterány, Američané vraždili jako prasata v Deir ez-Zor, tak my vidíme, že máme skutečně dobrého prezidenta, že stojí za námi. My chráníme Rusko, my nasazujeme naše životy za Rusko, jako ruští vojáci, a vidíme, že vláda a prezident za námi stojí. No ale když generálové uvidí, že vláda za svými vojáky nestojí, že vláda a prezident nestojí za svými veterány a válečnými hrdiny z Afghánistánu, tak to vyvolává nebezpečný rozvratný proces uvnitř Ruska, uvnitř Kremlu a uvnitř struktur mezi civilní a vojenskou mocí v Rusku. Tohleto je naprosto tristní a já opravdu čekám, že dojde teď v nejbližší době k nějakému zjevnému posunu, řekněme v rétorice Vladimira Putina, takovým způsobem, aby uklidnil ruskou armádu. To znamená, aby minimálně tlumočil a zopakoval ty ostré výroky, které Valery Gerasimov poslal americkým v uvozovkám partnerům, já říkám rovná se grázlům, za to, že chtěli zaútočit na Syrii a jmenovitě na ruské generály v Damašku. Takže že podpoří a že zopakuje tento výrok, aby bylo jasné, že ruský prezident skutečně trochu změní a posune svoji podporu ruské armádě, protože přiznejme si to otevřeně, ruská armáda je ta, která mění procesy v Sýrii. To nejsou jako politici, to není ani Kreml a není to ani Bašár Asad, to jsou vojáci, kteří jsou přímo v poli a kteří nasazují své životy. Proto vstupem Ruska na podzim 2015 do konfliktu v Sýrii
získala ruská armáda na obrovské prestiži a na obrovské se zvýšila moc ruského generálního štábu, protože teď už opravdu má ruský generální štáb velkou důležitost. Velkou. Protože když se nebude dařit v Sýrii, nebude se dařit ani Vladimíru Putinovi. Oni to vědí, generálové. Takže za to, že takzvaně nasazují své životy za syrského gosudára Bašára Asada, tak za to chtějí něco dostat zpátky, generálové. No a to něco, to je respekt a hlavně úcta, ochrana ruských vojáků a ruských generálů v cizích zemích. To je jasné. A právě považuji za tragické to, k čemu došlo, k čemu bylo svoleno v polovině února v Deir ez-Zor. Protože to byl signál a symbol, který je tragický, který opravdu byl vyslán k ruským generálům takovým způsobem, že až mám z toho husí kůži, ale zároveň vyslal signál i do amerického Pentagonu, že Vladimír Putin nechá klidně vraždit své vlastní ruské dekorované hrdiny z afgánské války. Tam zařvalo, zahynulo mnoho a mnoho lidí, kteří mají ruský řád za statečnost, mají tam vyznamenání, tohleto, ti všichni tam byli povražděni jako prasata z toho rotačního kulometu namontovaném na tom bezpilotním americkém dronu. Takže to je právě ten důvod, proč teď neslyšíme od Vladimíra Putina vůbec nic. A já doufám, že jakmile toto bude uklidněno, takže se to vrátí nějakým způsobem do stavu, že procesy začne znovu jako řídit Vladimír Putin, ale už řekněme s určitými konotacemi, které budou zohledňovat zájmy ochrany životu ruských vojáků a i ruských dobrovolníků v Sýrii. Pokud se to nestane, tak mám obavy o budoucnost Vladimíra Putina v roli ruského prezidenta. Naprosto vážné obavy. Takže já bych tady to téma bych uzavřel a dal bych tě slovo, Vítko, a pustili jsme se na další téma. Přesuneme se na druhou stranu Atlantiku, přesuneme se k těm zmíněným grázlům tebou a podíváme se, Johna Boltona, když nám není zbyde čas, ale podíváme se na razy. Agenti americké FBI v pondělí 9. dubna vpadli do kanceláře domu i hotelového apartma Michaela Cohena, dlouholetého právníka Donalda Trumpa. Michael Cohen v minulosti totiž zaplatil $130,000 pornoherečce Stormy Danielsové, se kterou měl mít Trump v letech 2006 až 2007 poměr. Nyní FBI pátrala po daňových dokladech k této transakci a hledala rovněž i důkazy, že Cohen umlčel, respektive ne umlčel, ale řekněme, no, tak mohli bychom říct, umlčeli další ženy, které chtěly na prezidenta vytáhnout aféry z minulosti. Pro podobnou razii v amerických prezidentských archivech neexistuje žádný precedens a pokyn, to je zajímavé, pokyn k tomuto úderu nedal zvláštní vyšetřovatel Robert Mueller, který se zabýval zabývá údajným ruským vněšováním se do Trumpovy volební kampaně, ale ten pokyn k tomuto úderu FBI dal náměstek ministra spravedlnosti Ruth Rosenstein. Záležitost ale postoupil newyorskému jižnímu okrsku, kde je státním zástupcem Jeffrey Barman. Jenomže Jeffrey Barman je sponzorem republikánské strany samotného Donalda Trumpa a do toho vyšetřování se prostě nechce pouštět, nechce se na něm podílet. Takže jak by si to hodnotil, jedná se o další munici proti Donaldu Trumpovi stupňování nátlaku, podobně jako ze strany šéfa amerického kongresu Ryana, který se angažoval v tom převozu Evgenie Nikulina, jak jsme to řešili minulý týden, aby byl použit proti Donaldu Trumpovi, tak co znamená tahle razie? Je to další stupňování tlaku? Ano, ano. Protože opět vidíš, Vítku, opět jsme u amerického ministerstva spravedlnosti. U toho samého, které vydalo zatykač na Evgenie Nikulina. A ten zmíněný zástupce Brzenstein, myslím, že se jmenuje... No, samozřejmě, tak ten pochází z rodiny, velmi starobylé rodiny, židovské rodiny z Harlemu. Ale tohle to pouze ukazuje na to, že cílem je odstranit Donalda Trumpa.
A my, kdybychom se na to chtěli nějakým způsobem dívat z toho pohledu, proč ten tlak nebo proč to úsilí je zrovna stupňováno, řekněme, v době, kdy se vůbec jakoby tak nějak jakoby nemělo o nic jednat, tak ono se o něco jedná, protože republikáni utrpěli obrovskou porážku v doplňovacích volbách do Senátu. Obrovskou porážku. A je to kvůli obecné nepopularitě Donalda Trumpa. Co se stalo? Donald Trump prostě začíná ztrácet voliče na všech frontách a to je z toho důvodu, že že by neplnil své domácí, nebo můžeme říkat domestic, no domácí, ano, domácí volební sliby, tam on se snaží velmi jako výrazně a důkladně, ale jeho voličům zkrátka vadí to, že dochází k posilování americké armády, že dochází k válečným operacím, že jsou zkrátka, není normalizovaný vztah s Ruskou federací, že nedokáže nějakým způsobem naplňovat ty volební sliby, o kterých mluvil, to znamená zrušení Obamovy zdravotní klauzule, takzvaný Obamacare, to se mu nepodařilo, oni mu to nedovolili, neschválili, takže spokojenost voličů s Donaldem Trumpem velmi výrazně klesá a republikáni mají obavy, že pokud bude kandidovat v roce 2020 Donald Trump, no takže zkrátka se dočkají obrovské porážky. Ale to by jim ani tak nevadilo, ale jim vadí právě za další dva roky spolu s americkými prezidentskými volbami v roce 2020, jim vadí to, že by se mnoho dnešních republikánských demokratů, republikánských kongresmenů nedostalo do amerického kongresu v roce 2020. A to znamená, to už není o prezidentovi, tohle to už je o jejich vlastních křeslech, o křeslech amerických senátorů. To je ten problém. Takže jak to udělat? No, oni jako politicky vědí jednu zásadní věc, že cokoliv, vždycky, když je zvolen prezident za tu samou stranu, tak už historicky je známé, že ta strana potom oslabuje. V těch dalších doplňovacích volbách do kongresu, to je tak historicky jako dáno, s výjimkou velmi úspěšných prezidentů a oblíbených prezidentů a tak dále a tak dále. Ale to, co vlastně probíhá teď, tak ukazuje na to, že by republikáni mohli dopadnout opravdu za další dva roky naprosto katastrofálně. Takže jim jde o to nějakým způsobem se zbavit Donalda Trumpa a místo něho zkrátka se pokusit protlačit do Bílého domu někoho dalšího. Protože oni si myslí, že kdokoliv, kdo bude jiný, tak bude lepší, než je Donald Trump. Protože, jak jsme několikrát říkali, Donald Trump není jejich člověk. To není republikán. Není to ani demokrat. Donald Trump je podnikatel, je to businessman a podobně jako Andrej Babiš a podobně jako Andrej Kiska, jako Petro Porošenko a je dosazený manažer jako Emmanuel Macron a jako v Rakousku Sebastian Kurz, přesně tak, takže zkrátka on je úplně v jiné, naprosto jiné roli a není to jejich člověk. A když říkám jejich, tak tím myslím jak republikány, tak demokraty. Je to cizí element, cizí těleso. To znamená, on je tam držen nějakým způsobem tím, že se dostal vlastně do své pozice tím, že získal obrovskou podporu americké veřejnosti, obrovskou, protože prosazoval skutečnou a opravdovou změnu. A co je na tom smutné, je to, že on po nástupu do své funkce opravdu chtěl tu změnu prosadit. Ale hned od začátku jsme viděli, že nejprve mu vzali právo na měnění a narušení sankcí proti Rusku. Kongres mu to zrušil, to právo. Bez souhlasu amerického kongresu už nemůže zrušit sankce proti nikomu, ani proti Rusku. Řízení zahraniční politiky převzal kongres a americký Pentagon, američtí neokoni. A Trump je izolován pouze na domácím hřišti, na domácím dvorku, kde je mu dovoleno přijímat různé méně podstatné zákony z jeho velmi bohatého, rozsáhlého volebního programu. Ovšem, to je málo na to, aby mohl splnit svůj volební program.
To je málo. Takže ztrácí vlastní voliče a minulý rok, právě před rokem, když došlo k tomu raketovému útoku na syrskou základnu těmi raketami Tomahawk, tak tam ztratil obrovské množství voličů, protože je zklamal. Protože místo toho, aby podpořil, řekněme, snahu Ruska na porážce islamistů, tak místo toho bombardoval Sýrii a bombardoval vlastně spojence Ruska v Sýrii. Takže tam ztratil mnoho a mnoho voličů, protože oni zjistili, aha, takže zase je to jeden z dalších prezidentů, který plní to, co mu řekne Pentagon a generálové a tak dále a tak dále. Kádr, zkrátka kádry chybí úplně všude. Chybí v Americe a my uvidíme pouze, jakým způsobem budou probíhat procesy, protože mnoho procesů, které probíhá, tak už probíhají bez účasti a bez asistence amerických elit. Znamená, americké elity se snaží něco dělat, provádět nějaké změny, ale procesy už jdou úplně mimo nich. Naprosto. A my vidíme i v Evropě. Viděli jsme to při odvolávání diplomatů Ruské federace kvůli kauze Skripal, že pouze 14 států Evropské unie se k tomu připojilo, pouze 14, a většina z nich vyhostila jenom symbolicky 2 nebo 3 ruské diplomaty. Takže už je vidět, že už ta páka americká je tak krátká a je tak malá, že už se nedá zkrátka prosazovat ta americká doktrína nebo řekněme ten americký étos v evropské, ale i v další světové politice tím způsobem, jakým bylo možné prosazovat třeba ještě zpětně v 90. letech. To už je dávno pryč. No a Donald Trump je pouze stělesněním procesů, které probíhají všude, probíhají v Evropě, v Severní Americe, to znamená zánik a umenšování významu a procesu jednotlivých politických stran a na jejich místa nastupují podnikatelé, ekonomové, finančníci, zkrátka státní manažeři. No ale to bychom se dostali do jiného, dalšího tématu, o tom opravdu už hovořit nebudeme, pustíme se na další téma, Vítko. Tak v těch posledních 10 minutách, které mám ještě další téma ohledně Donalda Trumpa, to myslím, že k dokreslení komplexity ohledně Donalda Trumpa je to docela důležité zmínit. Bezpečnostního poradce Herberta McMastera v pondělí 9. dubna oficiálně ve funkci vystřídal bývalý americký zástupce nebo vyslanec při OSN John Bolton. Jmenování 69-letého jestřába Neocona do funkce bezpečnostního poradce spolu s odchodem Rexe Tillersona, mimochodem z ministerstva zahraničí, značí, že Trump se v zahraniční politice rozhodl zaujmout jaksi tvrdší linii nebo nejtvrdší linii ze všech novodobých amerických prezidentů. John Bolton prosazuje tvrdý postoj vůči Iránu nebo Severní Koreji a proslul především jako americký velvyslanec při OSN, kde s velkým zápalem tehdy si vzpomínáme určitě hájil tu invazi do Iráku s tvrzením, že Saddam Hussein je majitelem nebo vlastní zbraně chemického ničení nebo chemické zbraně hromadného ničení. Takže jak tato změna ovlivní třeba pohled a vývoj roztěkaných myšlenkových pochodů Donalda Trumpa, když jsme svědky každý den na Twitteru, kdy vyhrožuje a tak dále, nejenom třeba na Sýrii, ale zejména na Irán třeba, protože tady došlo k jakémusi pokusu o rozpoutání barevné revoluce v lednu tohoto roku, nebo jaké opravdu velmi malé zárodky, jak bych to nazval, barevné revoluce, což Teherán tedy potlačil, dal bombový útok v Teheránu v červnu minulého roku. Je známé americké finanční podporování iránské opozice na počátku tisíciletí, udržování vlády ajatoláhu v Iránu Barackem Obamou. Takže skutečně nejde tady o Irán, kdy nový John Bolton bude spíše přilévat olej do ohně a podněcovat ještě Donalda Trumpa k ještě razantnějším krokům a opatřením na Blízkém východě. Jak bys to viděl? No tak já především jsem přesvědčen o tom, že tuto výměnu nebo ta výměna přišla na rozhodnutí žádost Donalda Trumpa. O tom pochybuju. Donald Trump dostal asi příkaz, aby vyměnil tuto pozici, protože McMaster byl příliš slabý na Rusko. To je důležité. A co se týče těch Twitterů, těch Twitterových vzkazů, to je takhle. Donald Trump je izolovaný v Bílém domě. On
není vzběhlý v mezinárodní politice. To snad doufám všichni vědí, to je jasné, to ani neměl někde šanci si získat nějaké diplomatické zkušenosti. Takže on je odkázaný pouze na to, co mu kdo řekne z jeho nejbližších. No a koho on tam má nejbližšího? Věrného nejbližšího? No nikoho. On teď čerpá, nebo nečerpá, jemu jsou pumpovány do hlavy informace od lidí, jako je Mike Pompeo, jemu jsou pumpovány informace od amerických jestřábů, no a od lidí z okolí, řekněme, lidí, jako byl Paul Ryan a další. To znamená, oni mu řeknou, Assad tam schodil chemické barely na malé děti. No a Trump se obrátí na svého druhého poradce, někoho z Pentagonu nebo někoho od Mikea Pompea, řekne mu, a jaký máš ty k tomu informace? Řekne mu, no, my to máme potvrzené. A od koho? No od našich hochů ze CIA, od našich hochů z americké armády, my to máme potvrzené. No a Trump to vezme za bernou minci a hned prostě vystartuje, protože on je velice impulzivní, a hned napíše a hned, jak má ve zvyku, žoviálně, hned se na Twitteru a hned posílá výhrušky a výstrahy Asadovi a zároveň klidně vyšlej takovéhle bláboli o tom, že se Rusko má připravit prostě na bombardování a Putin, aby se připravil zkrátka takovéhle výlevy. No ale někdo se třeba řekne, že jako jak je to možné, ale já se tomu vůbec jako nedivím, protože jestliže někdo nemá mezinárodní a diplomatické zkušenosti a pohyboval se celý život pouze v podnikatelském a zábavním a showbizovém, nebo to řeknu showbiz, nebo showbiznis, showbizovém sektoru, no tak jakým způsobem může provádět procesy řízení na vyšších prioritách? To je naprosto vyloučené. Nemůže. Znamená, ale tak má psychologický PR-isty nějaký poradce, ale, který mu prostě no, marketéry. Ale ti psychologičtí PR-isti a marketéři, ty pouze čerpají z takových zdrojů, jako je CNN, nebo Politico, nebo Washington Post. Jo? To nejsou lidé typu mě, nebo typu tebe, nebo typu Alternativy. Nebo typu, já nevím, Steva Bannona, kterého také propustilo Donald Trump. Ale ne VK, já myslel zpravodajství. Já jsem nemyslel zpravodajství. Já jsem nemyslel zpravodajství, já jsem myslel přímo, jako, jak se má chovat, jo? Jak má vystupovat v tom, že mu raději. Ne, to s tím nemá nic společného. On je, to je, poslouchej mě, Trump je žoviální. Jo, Trump je žoviální, on má způsob tady to a on patří do show businessu. Jo, protože on vyšel ze show businessu a on sice je jako ten podnikatel v realitách, tohle to jako velmi významně, ale on normálně má charakter showmana, jo, to znamená ze showbizu. A on, co má na srdci, to má na jazyku a hned to jde z něho ven. Jo, tohleto, však on tím vyhrál volby, mimochodem. Jo, tou otevřeností, tou bezprostředností, že řekl natvrdo to, co si myslí, což je dobře. Ale jakmile se dostane do politiky, tohleto už nefunguje. Ne, že to nefunguje, takhle už nemůže se chovat. Jenže kdo by mu poslal a posunul v tom Bílém domě pravdivé, skutečně pravdivé informace, když Michaela Flynna už tam nemá? To nejdůležitější na zahraniční politiku a bezpečnost musel propustit hned záhy po svém jmenování, nebo dokonce před svým jmenováním ještě 2017, v lednu. Takže toho už tam nemá. Nemá tam ani další poradce a nemá tam ani Steva Bannona. Ano. Toho největšího guru, který ho si tam měl podržet. Ne, vůbec ne. Teď už tam má jenom jestřáby. A jestliže máte okolo sebe jenom jestřáby, kdo chce z vlky býti, musí s nimi výti. A výti, aby s nimi mohli výjít. A co dělá Donald Trump? Vyje spolu z vlky. To jsou ty jeho výroky na těch Twitterech a na všech těch dalších platformách. Takže on tam nemá nikoho jiného, koho by se mohl opřít v Bílém domě. Nikoho. Všichni jsou pryč. On je tam izolovaný, sám. Přesně to, před čím jsem varoval. Už začátkem roku 2017 jsem říkal, oni pokud budou chtít oslabit Donalda Trumpa,
Oni ho nejprve zbaví jeho vnějšího kruhu. Si poslechněte ten rádiový pořad z minulého roku ještě na předchozím rádiu, jak jsem o tom hovořil, že se toho bojím. No a opravdu fakt se to tak stalo. Já z toho nemám radost, ale jestliže chcete někoho porazit, no tak nejdříve ho zbavíte jeho podporovatelů, jeho přátel, jeho nejbližších, aby byl osamocen. A potom, když je osamocen, tak na něho udeříte a to vidíme právě teď. Vytahují na něho skandály z minulosti, provedou razy proti jeho nejbližšímu advokátovi, který o něm ví úplně všechno, provedou razy, neustávaně na něho útočí a vyšetřuje ho FBI kvůli v kauze vyšetřovatel Miller kvůli takzvanému napojení na Rusko kvůli volbám tohleto, takže neustále na něj útočí a aby se tam udržel, tak musí mít okolo sebe někoho, kdo ho tam, aby ho neodvolili v rámci impeachmentu, to znamená okolo něho se nasáčkovali úplně okolo, všude okolo něho nasáčkovali největší jestřáby a největší neokoni, kteří tam vůbec jsou. To znamená, jeden jestřáb, McMaster, odešel a místo něho přišel jestřáb ještě větší a mnohem brutálnější a s větším zobákem a s většími křídly, chápete? A to je jako vyhánění čerta ďáblem. To znamená, to není proces toho, že McMaster by byl jestřáb a Trump ho vyměnil za někoho, kdo není jestřáb. Ne. Byl vyměněn kvůli tomu, že McMaster byl slabý jestřáb a oni tam potřebují mnohem silnějšího jestřába. A to není proces, který vychází od Trumpa. To je ten problém. To není jeho proces. Takže já, když se dívám na všechny ty Twittery a na všechny ty výstupy, tak jenom vidím, že chápu, proč ruský generální štáb zasáhnul, protože s někým, kdo s vámi vede diplomatický dialog na úrovni sociální služby Twitter a vyhrožuje vám jako státu, jako státníkovi, jako vaší armádě, tak s takovou zemí nemůžete vést diplomatický dialog. V takové chvíli musí nastoupit generální štáb, armáda musí začít ukazovat zbraně, břicha svých letadel, na kterých jsou namontované rakety a musí ukázat sílu. Nic jiného není možné. Tady si nehrajme na nějakou diplomaci, na nějaké slušné politické procesy, nebo slušnost politice, nebo slušnost diplomaci, nebo nehrajme se ani na strategie, nebo na promyšlené politické tahy. Ne. Tady už je to natvrdo na dně. To je politické dno, které dře o, protože ta loď už nepluje, ta dře o politické dno. Už to slyšíte, jak to skřípe, jak dno té politické lodě skřípe o dno v řece. To už slyšíte. Takže když už se začne ozývat armáda, že jí vadí některé procesy, že se nereaguje proti výhrůžkám amerických grázlů, amerických neokonů, kteří chtějí sypat rakety na hlavy ruských generálů v Damašku, no tak to je jasné, že potom už veškerá diplomacie umřela. Už se nemá smysl bavit o diplomacii, protože žádná není. Jestli někdo považuje diplomacii výkřiky za diplomacii výkřiky na Twitteru a výhrůžky na Twitteru, no tak já teda, to je jako pardon, ale to já rozhodně nepovažuji za diplomacii. Protože diplomatický proces je mrtvý. Podívejte se na kauzu Skripal. Rusko neustále apelovalo a stále apeluje na dodržování mezinárodních diplomatických standardů, diplomatických dohod. A podívejte se na Londýn. Se s tím vytírá pozadí, s těmi požadavky. Žádné důkazy neposkytne Rusku. Nic. Prostě Rusko je vino za chemický útok v Salisbury. Žádný důkazy vám nedáme. A když Rusko, já nevím, svolá zasedání organizace pro zákaz chemických zbraní OPCV a chce, aby se k tomu členové OPCV vyjádřili, že když nejsou důkazy, nemůže někdo přece obvinovat Rusko, no tak k čemu došlo? No tak ti samí členové OPCV, západní členové, přehlasovali v té deklaraci, že žádná taková deklarace, že nebude prosazena, že ji odmítnou. To znamená, Západ se postavil proti Rusku. To znamená, ani OPCV nemohla ve svém zasedání přijmout nějakou rezoluci, která by vyzývala k diplomatickému prošetření celé kauzy, aby všechno fungovalo na bázi diplomatických styků. Protože nikdo na Západě nechce už s Ruskem vést diplomatický dialog.
Pro boha, to si musíme všichni uvědomit. Kdyby někdo chtěl vést diplomatický dialog s Ruskem, nebude nasunovat na hranici doteku v Pobaltí raketové systémy. Poslední 3 roky, pro boha. Kdyby někdo chtěl vést dialog s Ruskem, tak nebudou na něho ukazovat bez důkazů, že způsobil chemický útok v Salisbury. Kdyby někdo chtěl vést dialog s Ruskem, tak nebudou bez důkazu obvinovat spojence Ruska, Bašara Asada, že vysypal chemické barely na nějakou nemocnici ve východní Ghútě. Tohle to je třeba si uvědomit. To znamená, nemůžete, a Rusko, ruský prezident nemůže už prosazovat diplomaci ve chvíli, kdy partneři rovná se grázlové na západě už žádné pravidla nebo žádná pravidla diplomacie nerespektují. Oni se s vámi chtějí být. S Ruskem se chtějí být. Za každou cenu. Jako když někdo chce za každou cenu zmlátit svého psa, tak tu hůl si vždycky najde. Oni nechtějí s tím psem se mazlit. Oni nechtějí s ním vést dialog. Oni chtějí tou holí, kterou už drží několik let v ruce, chtějí toho ruského psa zmlátit. Takže tam, chápete, to je ta optika. To je ta optika, kdy někdo je fixovaný na proces vedení dialogu až za hrob. Jako rok 1938 v případě Československa. A já předtím varuju, protože to samé by mohlo nastat v Rusku. Jenže v Rusku, pozor, na rozdíl od Československa, mají vybudované a vychované ruské elity. Vojenské elity z karetních škol. A ty jsou vychovány k řízení na 6. prioritě, na prioritě války. Válečné prioritě. To znamená, že pokud nedojde ke stabilizaci situace a pokud civilní moc nebude jednat v souladu s ochranou ruských vojenských zájmů, tak dojde k obrovskému rozvratu uvnitř moci v Moskvě. To je to hlavní. Takže z toho já mám obavy, a proto už jsem několikrát upozorňoval nad tím, že jestliže sedíte s někým naproti u jednoho šachového stolu a ten druhý už nemá zájem hrát šachovou hru, ale nějakou jinou hru a místo táhnutí podle pravidel, podle šachových pravidel, ta pravidla nerespektuje a místo toho chce místo šachu začít s váma boxovat a natahovat si boxerské rukavice, tak s takovým člověkem nemůžete už dál hrát šachy. Protože proč? Protože hra, typ hry už se změnil. A to, že se změnil typ hry, ukázal ruský generální štáb v uplynulých hodinách. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, máme po 21. hodině, dali bychom si jednu písničku a potom bychom se pustili do telefonických dotazů, jestli by to takhle šlo. Přesně tak to uděláme. Tak Pavle, dáme písničku a pojedeme dál. Dáme 3minutovou nebo mandát 2? A tak dáme 1 3minutovou. To je jedno. Ano, je jedno. Víc času samozřejmě budeme mít díky tomu, že písnička bude krátká, tak jedem. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak nastala poslední část dnešního pořadu s panem VK a s Vítkem. A vy jste slyšeli, kam máte volat. Ano, je to do plzeňského studia, opět do plzeňského studia, takže všechny informace o tom, kam máte posílat své dotazy a podobně přes Skype a podobně, plzeňské studio, vidíte to na našich stránkách. A já ještě tu mám první telefon. Tak, jste rovnou vysílání, jste nejrychlejší, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych, prosím vás pěkně, jsem Milan, jsem z Prahy, já bych nesouhlasil úplně přesně s panem VK, protože otázkou ty dobrovolníci, kdo je ten Wagner, který jim velí, to znamená, to je jakási struktura vedlejší. Takže není vyloučeno, že teda ona měla být nějakým způsobem
obětována, protože je to nebezpečí ve státu, je to druhá struktura. A já si vůbec myslím, prosím vás pěkně, už od toho roku 90, že ty tajné služby, jak teda Ruska, tak Ameriky, se domluvili a že teda tohle to jsou takové hry. Krásně to pan VK řekl, já jsem to viděl na vlastní oči, jak se objímali ty vyslanci v OSN, ten pán s tou paní, to bylo tak nádherný, to bylo jak milenci. Tak já teda nevím, rozumíte, jestli s námi není hrana. A nakonec od pana Putina to bylo velice, velice moudré, že nechal pohovořit velitele, protože podívejte se, jak je směšné, když Trump vypráví, že má ty nové špičaté rakety a že bude... Rozumíte, to nemá dělat prezident, tak pověřil generála, řeknu tak, řekním přesně, co se stane, který lodě půjdou a tak dále, jak to bude vypadat vojensky. No, Američani řekli, dobře, tak je to takhle nastavený. Víte, já si myslím, že v těch arzenálech jsou tam ještě asi dní zbraně a ty vojáci tvoří tak desetinu toho rozhodovacího procesu. 9/10 jsou ty technické a ekonomické záležitosti, které jsou dneska daleko, daleko prioritnější, jo, protože ta technika je na takový úrovni. Od konce 80. let o té výměně jaderné nerozhoduje člověk. Jo, čili, aby jsme se dostali, rozumíte, já si myslím, já pana VK rád poslouchám, ale tady asi to nebude tak úplně, on je takový prostě nabuzený, ale nebude to úplně tak přesně, protože tam samozřejmě mezi nima, rozumíte, to by bylo nelogické, kdyby se nedomlouvali, že na těch, protože to je zničení světa, to nikdo nechce. Jo. Tak děkuji, nashledanou. Taky díky, nashledanou. Já děkuji za dotaz. No, já bych se ještě na chvilku vrátil k tomu objímání pana Nebenzy s paní Haley v OSN. To je právě jedna z těch kolejí, mocenských kolejí v Kremlu. To jsou ti okolo Dmitrije Medvěděva, kteří věří, že Rusko se může domluvit s americkými neokony, pokud jde k rozdělení moci a k rozdělení určitých zdrojových struktur v Ruské federaci. To my víme. Takže to je právě jedna z těch... Chápete? Jedna role je ta, kterou hrají v soukromí. To je ta, řekněme, ten nižší informační prostor. Ten, který je navrch, ten veřejný, to je ten mediální, který vidíte v mediálních outletech a vidíte v tisku a vidíte v televizi, když mezi sebou se štěkají jako psy, ale v soukromí si padnou do náruče, začnou se líbat. Takže tohleto je velmi alarmující. Mě to nepřekvapuje, protože já vím, že tyhle ty věci zkrátka ani to nějakomu tom nějak hovořit, nebo dvojkolejnost, to je trojkolejnost, a trojkolejnost zejména, to už je tak komplikované, že mnoho lidí by to ani nechtělo třeba pochopit. Ne, že by to nepochopilo, nechtěli by to pochopit, protože se vytváří určité obrazy o politicích, které jsou přijatelné a které asi těžko budeme nějak rozebírat za nějaký horizont, kde jsou potom schované určité jiné struktury, které nejsou třeba ani podstatné, ale já jenom chci říct, že v polovině února kauza Deir ez-Zor a postřílení stovek ruských dobrovolníků ze skupiny Wagner. Ten Wagner, to je jméno, to je label, prosím vás, to je, protože skupinu Wagner založil plukovník a podplukovník Utkin, bývalý šéf GRU, jo, mimochodem. Nebo Specnaz, bývalý šéf Specnaz, ruský Specnaz. To znamená, to je elitní skupina. Wagner, to nejsou nějaký strejcové, kteří vylezli od někud z nějakých baráků a teď začali dělat válku. Pro boha. Wagner je elitní skupina. Elitní žoldáci. Ti nejelitnější ze všech těch elitních nejelitnější. Oni nejsou vedení jako pravidelná ruská armáda. To znamená, jsou to žoldáci. Ale takhle, mohli byste je přirovnat jako
mnohem profesionálnější ruský model amerického Blackwateru. Ale mnohem profesionálnější. Nebo dnes se Blackwater jmenuje Academy. Jo, to je bezpečnostní agentura. Dicka Cheneyho, mimochodem. Takže zatímco Američané mají Blackwater, respektive Academy, tak Rusové mají skupinu Wagner. A to je ale mnohem profesionálnější, protože je naplněná bývalými vysokými důstojníky sovětských tajných služeb, sovětské armády a bývalých velících velitelů z afgánské války. To znamená, požívají obrovskou úctu a respekt ruského generálního štábu a Valerie Gerasimova. Obrovskou úctu. Z toho důvodu já považuji za tragické, k čemu došlo v Deir ez-Zor. Teda ne tragické to, k čemu tam došlo, protože to je součást války, to, že vás zabijou, je součást války, ale tragické to, k čemu nedošlo. Že proti americkým pilotům a proti americkým bezpilotním dronům nezasáhla ruská armáda. Že dostala příkaz nezasahovat. To vidím jako ten obrovský problém. Ano, že to bylo obětování v zájmu vyšších procesů, aby nebyla rozpoutaná válka, s tím já souhlasím. To tím bylo, tímto bylo toho dosaženo, že nebylo nic rozpoutáno. Ale to zkrátka dříve či později přijde. Že budete muset svoje vojáky, a i když to nejsou vojáci regulární armády, ale jsou to speciálové, soukromí speciálové, tak zkrátka musíte se postavit na jejich stranu. Nemůžete se dívat, jak nepřítel zabíjí vaše, z pohledu ruských vojáků tedy, nebo ruských generálů, jak zabíjí vaše kolegy. To je nepřijatelné. Takže jestli máme další dotaz? Máme tady telefon, já jenom zase upozorním tě, Veka, píšu to tam, když je telefon, tak to tam vždy napíšu, ano? A, dobře. Tak, dobře. Fajn, už se tu čeká dlouho. Fajn, takže jste ve vysílání, můžete se ptát. No, teď jsem asi to... Teď jste ve vysílání, ano, teď jste ve vysílání, můžete se ptát. Dobrý večer, tady Ivo. Dobrý večer. Já mám jednu otázku a jednu poznámku. Tato událost v Deir ez-Zoru je zvláštní s tím, jak se udála. Jo, já se docela divím, že o tom dneska hovoříte, protože v Deir ez-Zoru podle ruských zdrojů bylo zabitých jenom 5 vojáků, který oficiálně přiznali, a sice oficiálně 5 kontraktorů. A zbytek, který hovořil o těch padlých stovkách, tak byla pouze dezinformace ukrajinské tajné služby, kterou vypustili do médií. Jo, to je jedna část. A druhá část, tady tento týden vznikla nějaká krize, která byla přirovnávaná ke krizi, takzvaný kubánský krizi v roce 61. A já se musím ptát, kde naše obyvatelstvo, naší země má úkryty pro případy takových krizí a kde vláda zašantrčila peníze na vybavování ochrannýma prostředkama pro tohle obyvatelstvo. A chci říct, že by se měli lidi ptát svých politiků, proč toto neřeší a jediné, co vyřešila, je vybudování masových hrobů v Praze a dostatku zásypového materiálu speciálního do nich. Děkuju, to je všechno. Budu poslouchat. Díky moc. Tak prosím. No já děkuji za dotaz. Já tady jsem teď na stránkách Ruského ministerstva obrany, které oficiálně přiznává 59 mrtvých ruských občanů v Deir ez-Zor. 59. To je oficiální informace Ruského ministerstva obrany. Nevím, kde je informace o 5 lidech. Já tady čtu 59. To je oficiální. Jenže neoficiální informace mluví o několika stovkách a my máme informace a je to konec konců i to uvedla i ruská agentura TASS. Ta operace, to střílení z těch bezpilotních dronů tam probíhalo 6 hodin. 6. Já si nemyslím, že budete někde lítat s dronem 6 hodin, abyste postříleli jenom 59 vojáků. To tak dlouho trvat nebude. To, aby tam kroužili bezpilotní drony 6 hodin, no tak to jsou jatka. Jsou jatka, to není nic jiného. No a že jako oficiálně se přiznává 59, i to je obrovské číslo. Ale to bylo mnohem víc.
mnohem víc. Já nepovažuji za dezinformaci. Já věřím, že probíhají, například proběhla teď zrovna aktivní dezinformace teď o víkendu, že nějaké ruské tanky překročily i ukrajinskou hranici. To byla dezinformace ukrajinské tajné služby a ukrajinské mediální agentury. Možná se to zaregistrovali. To byl hoax jako blázen. Jo, ale tohle to je něco jiného, protože jenom Vladimír Putin přímo při příletu, ano, máme telefon hned, já jenom dokončím, chci říct, že po přívozu těch těl tak proběhl ceremoniál, který ruská televize zabírala z pohledu letadla, které bylo jenom napůl naložené, jo? Protože tam bylo vidět, že v tom trupu toho letadla jsou na sobě naskládané další desítky rakví. Na té letištní ploše je tam vidět několik desítek těch těl, Vladimír Putin tam má u toho ten projev, ale tam u toho letadla, tam jak jsou otevřené ty dveře toho nákladového prostoru, jsou tam vidět další rakve. Další desítky a desítky rakví. Mm-hmm. Takže ano, něco je dezinformace, ale něco je pouze takzvané minimalizování mediálních škod, které tato akce vyvolala a která by dopadla na bedra Vladimira Putina, že toto dopustil. Jo, proto musíte brát informace i z druhé strany, i z Ruska velmi vždycky z více zdrojů a nedívat se jenom na některé informace, které vrhají třeba špatné světlo na některou stranu. Ať je to jakákoliv strana, to je jedno. Protože dezinformace vyrábí jak Ukrajina, tak Američani a všichni vyrábí dezinformace a všichni se snaží světlo, které je negativní, tak nějak tlumit a utlumit vášně. Mimochodem, ono to mělo potenciál ovlivnit i ruské prezidentské volby, ta kauza. To mělo velký potenciál, ale naštěstí jako to žádný vliv velmi zásadní nemělo, ale možná i kvůli tomu, že to bylo takzvaně umlčené, nebo řekněme, nebyl na to kladený takový mediální důraz. To znamená, neřeklo se, že jich tam třeba zahynuli nějaké větší objemy, ale tak přiznali nějaké číslo 59, je to i tak dost samozřejmě, nicméně tohle to už se nesmí opakovat. Mm-hmm. Protože to by ohrozilo skutečně pozici Vladimíra Putina. Pustíme se hned na další dotaz. Ano, výborně. Takže z toho vysílání konečně povídejte. Dobrý večer, pánové, posluchám David. Já mám takový dotaz, je to trošku z jiného soudku, mě by zajímalo, protože byl jsem na nějakých přednáškách Petra Staňka, slovenského profesora, a ten říkal něco v tom smyslu, jde mi o německý Mercedes, že pokud jedna společnost vstoupí do druhé, a stačilo by třeba jenom z 5%, tak získává automaticky všechny technologie. Což se stalo, já nevím, Geely, nebo tak nějak se to jmenovala ta čínská společnost, která skoupila nějaké akcie Mercedesu. A zajímalo by mě z pozice pana VK, protože bydlí v Německu, jak to vidí vlastně do budoucna, když si vlastně jako německý fond Daimler Mercedes nechal loupit vlastně takto, jo, takhle zbytečně jako Čínou vlastně jejich technologie. Já věřím panu Staňkovi, že to, co říká, je pravda, a pokud teda stačí jenom 5%, tak jako Číňani můžou, jsou teď jako asi hodně v pohodě, to je na to, co jsem se chtěl zeptat teda, no. Mm-hmm. Jak to vidí pan VK z pozice, jako, že je Němec v podstatě. Díky moc. Děkuji za dotaz. Mějte se hezky, Davide, naschle. Já se nikdy nebudu ani za Němce považovat v žádném případě. To proti tomu se ohrazuju. Ale já chci říct, že tohle je normální proces. To je normální. Podívejte se na společnost Apple. Ta poskytla a ta předala Číně úplně všechny technologie na výrobu svých iPhoneů v roce 2008. Rok po uvedení prvního iPhone. A podívejte se dneska na čínské firmy. Huawei, Redmi, nebo Xiaomi, nebo jak se jmenují všechny ty čínské značky těch telefonů. Honor, já nevím další. Prostě Číňani díky tomu začínají dneska vyrábět špičkové telefony. Špičkové, vlajkové lodě. A jenom kvůli tomu, že prostě Američani poskytli technologie. Jo, Apple poskytl technologie. No a co probíhá v automobilovém průmyslu? Čína má peníze, má zdroje, kupuje technologie, kupuje podíly a vstupuje do zahraničních společností a vysává technologie pro své potřeby. To je normální.
Tomu se říká globalizace. Jako to, že to vezme tady německým podnikům kompetitivní výhodu nebo komparativní výhodu na čínském trhu, no samozřejmě to jim nevadí, protože Čína je Čína. Jenže to, co by mohlo do budoucna vadit tady automobilkám, je, pokud by začala Čína svoji čínskou produkci exportovat do Evropy. Jo, to by začalo být problém. Ale to zatím není ve výhledu, zatím ne, ale to samé, pozor, to samé se dalo tvrdit i o čínských telefonech, které taky v roce 2008-2009 jste nenašli ani jeden čínský telefon v evropské produkci. Podívejte se dneska. Dneska je to, je to zaplavené čínskými značkami. Takže máme další telefon? Máme další telefon, ano. Takže jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, tady Václav od Plzně. Zdravím všechny ze spolek. Já si vážím pana Veka a vážím si taky umělé inteligence, ale mně připadá, že pan Veka je umělá inteligence. Já bych ho prosil, jestli by se tomu mohl vyjádřit. Děkuju. Tak. Ano. Díky. Děkuji. Tak abych prošel, to znamená, chcete po mně, abych prošel Turingovým testem. Jestli jsem jako ta Sofie, jako ta Sofie tam. A obstála. No. Ne, tak to je tak jenom tak pro odlehčení. Já se pořád považuji ještě za člověka, ještě pořád, takže... to ne. To... Dobře, tak jestli máme další telefon? Další telefon tu je. Ano, přesně, teďko začal volat, tak já ho vezmu. Hezký večer. Hezký večer, Pepa Pardubice zdraví. Zdravím pana Veka, zdravím tebe Vítka. Pana Veka samozřejmě. Chtěl jsem, Putin odvolával už asi 6. dubna nebo něco na začátku dubna asi 11 generálů. Sice to byli generálové, kteří prý údajně měli být jako z vnitra nebo z nějakých těch minister nebo jako mimořádné situace a tohle, takže by třeba neměli být to generálové přímo z nějakých jako, já nevím, těch armádních, nebo jak to oni mají rozdělený, jo, ale co k tomu řeknete k těm 11 generálům? A pak já pořád i s Pavlem probírám, já to opakuju několikrát, prostě jak je sticha Čína teďka? Jako co se týče Sýrie, Ruska, Ameriky, tak já projíždím, jako já jsem amatér, jo, proti vám, ale projíždím čínsky všechny noviny, co jsou překlady a já tam nenajdu, že by se postavili nějak, Pavel sice včera říkal, že někdy nějaký článek viděl, já nenajdu nějaký stanovisko, vždycky na těch čínských listech jsem našel, že se vyjadřovali ke všemu, třeba i k tomu novičoku, co na začátku, teďka tady k tomu vyzvali OSN, aby zachovalo chladnou hlavu. Jediný článek, tak prostě ticho. Co si myslíte o činnosti, nebo ne, jako, no, o poslání Číny třeba v tomhletom, nebo poslání, nebo no, tak prostě takhle. Úloze Číny možná. Úloze Číny v tomto. Úloze, prostě tak, děkuji. Děkuji, paní nápovědo. Děkuji za rozhovor. Díky, Pepo, měj se hezky. Ahoj. Jo, zdravím. No, tak Čína se nevyjadřuje kvůli tomu, protože sedí na dvou židlích a potřebuje mít dobré vztahy s Amerikou i s Ruskem. Jo, proto ona nechce do tady toho vrtat, to je jasné, to je zřejmé a vidíte jenom, co se děje v Číně, která začíná hrozit obchodní válkou Spojeným státům, pokud Trump zavede, on sice už zavedl a chce zavést další daňové tarify, respektive celní tarify na dovoz čínského zboží. Takže Číně jde o udržení obchodních vztahů s Amerikou na jedné straně a zároveň obchodních dohod a dodávek plynu a ropy a surovin z Ruska do Číny. Takže Čína si nemůže znepřátelit ani Moskvu, ani Washington. To je sezení na dvou židlích. Proto Čína opatrně našlapuje a nechce se vyjadřovat ani takhle a vyzývá ke klidu a k opatrnosti. No a co se týče ještě té první poznámky těch odvolaných generálů, no však to pouze potvrzuje to, o čem jsem hovořil celou první hodinu. Že úlohou Vladimira Putina po nástupu k moci v roce 2000 bylo držet v mezích a pod kontrolou ruskou generalitu. Jakmile zjistí, že nějaký generál je příliš vlastenecky nastavený a chtěl by začít řídit procesy na šesté prioritě, musí být odstaven. Protože by hrozilo, že vyvolá válku se Spojenými státy. Jo? To je jasné, to je logické. Nicméně tohle to vyvolává vnitřní napětí a i ostatní generálové se bojí, že by je Putin mohl chtít odstavit. Proto ta aktivita, co teď vidíme od ruského generálního štábu, naznačuje, že
Už se do toho vložil i náčelník generálního štábu na ochranu zájmu ruských vojáků a to už tam do toho už by Putin nechtěl zasáhnout. Protože nějaké nevýznamné generály, o kterých nikdo neví, tam je lehké udělat výměnu, ale v případě, kdyby sáhnul do jednotlivých renků nebo řekněme jednotlivých generálských pozic v generálním štábu, tak by to otřáslo ruskou armádu a to si teď nemůže Vladimír Putin dovolit, takže on musí vyvažovat. On je tam kvůli tomu, aby v roli státního manažéra vyvažoval státní a vojenskou moc v Kremlu. To je to důležité. Nicméně musí udělat některé kroky na, řekněme, korekci své civilní diplomatické politiky, která musí trochu stvrdnout, být trochu tvrdší ve vztahu k nebezpečným procesům, které ohrožují ruské vojenské zájmy, zájmy ruské armády. Mm-hmm. Protože pokud je přestane chránit, armáda se mu začne rozpadat pod rukama, ruská armáda. Protože ruská armáda je pořád armáda sovětská. To myslím, nemluvím o vojácích, já nevím, tam dole, těch obyčejných pěšácích, ale o, řekněme, elitách, ruských vojenských elitách. Ty byly vybudovány a vychovány v dobách Sovětského svazu. A s tímhletím musí pracovat Vladimír Putin. Takže z tohoto důvodu to je vyvažování moci na jedné i na druhé straně. Takže máme další dotaz. Máme další telefon, ano, takže můžete se ptát. Hezký večer. Dobrý večer, tady Slávek, Jižní Čechy. Já zdravím všechny ve studiu, zdravím pana VK i všechny posluchače Svobodného vysílače. A měl bych tedy dvě konstatování a pak jeden dotaz. Tak hodně se teď hovoří o takzvané třetí světové válce, ale podle mého názoru to tedy bude poslední světová válka. Jo? To znamená, že pak už asi nebude nic, anebo respektive bude život ve velmi omezených podmínkách. To je tedy jedna věc. Druhá věc je ta, že byl to, myslím, ten druhý volající přede mnou, který se ptal, jak vůbec je zajištěna civilní obrana nebo civilní ochrana tady našeho obyvatelstva, protože třeba v době totality jsme věděli, pod který bunkr spadáme, kde máme plynové masky, kde máme nějakou tu krabičku té první pomoci, že jo, tu jodovou injekci a tak dále. Teď nevíme nic, akorát nám tady houká prostě každou první středu v měsíci siréna, ale nikdo neví, co v tom Č+1, kam by vůbec šel, nebo jakou činnost další tedy by měl mít. A teď tedy následuje ten dotaz na pana VK. V případě, když by tedy nastal ten poslední vojenský konflikt, jestli jsou nějaké vůbec výpočty nebo propočty, kolik by bylo řádově procenticky, protože my na vojně jsme to dříve mívali, že se počítalo, kolik by byly ztráty, kolik by zahynulo zhruba lidí a kolik by tedy vydrželo do nějakých čas plus jeden den, dva dny a tak dále. A jestli si to vůbec uvědomují ty neokoni na jedné straně i ten ruský generální štáb, že vlastně by se de facto zlikvidovala veškerá civilizace a oni v současné době dříve se třeba říkalo, že by odlítli někam, nebo se připravují nějaké ty transformace na ten Mars a tak dále do toho prostoru někde, ale to není ještě prostě doladěný, to není domyšlený, samozřejmě nejsou na to vyvinuty i nosiče, takže by museli tady zůstat. A v podstatě dodnes umírají třeba v Hirošimě lidé, nebo donedávna umírali na rozklad krve způsobený jaderným bombardováním. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli nějak procenticky je vyčísleno, jaké by byly ztráty, jak dlouho by jsme přežili a nějaká vize, co by tedy bylo potom, po skončení té poslední světové války. Tak děkuji. Díky moc. Děkujeme. Já myslím, jestli to není záměr. Jestli to není tak trošku záměr, že nevíme, kde ty bunkry jsou, aby vydrželo co nejvíc lidí, ne třeba? Asi tak. Tak jo. Tak, budete poslouchat už rádio, ano? Tak jo, naschle. Tak. Tak. No, to je zajímavá otázka. Jestli může Veka... Můžu ještě k tomu, protože tady mám takovou zase druhou otázku, která mi přišla na mailu a možná to spolu souvisí, tak já bych ji rovnou přečet taky. Válce je nutno zabránit i za cenu ústupků, to říkají boží zákony, védy. Proto se Beneš rozhodl správně a pan VK je nemá právo odsuzovat. To bylo Beneš. No, to samé je u Putina. Válka by přinesla velké množství obětí, proto ji odaluje co nejdéle. Boží zákony jsou nadřízeny lidským, Putin je zná a proto je pod ochranou. Na to amici čekají, aby mohli zasáhnout větší silou. Vše se děje, jak se děje. Schválením jeho i ty oběti,
tak si to vybrali před zrozením. Aha, tak to už je zase ezoterika. Dobře, to je ale zajímavý, protože já tak trochu si myslím osobně, že to dělá Putin dobře, že čeká prostě, protože kdyby do toho šel hlava nehlava, tak jak říkáš, si myslím, že by to opravdu dopadlo špatně. Ale tady se myslím hraje o čas. Jestli tento systém, momentík, já to jen dopovím, jestli tento systém, který tu máme, tento peněžní systém, jestli se zhroutí do té doby, dokud, buď se zhroutí teda ten systém a bude to vyřešený víceméně, protože ten už má na mále, to si říkal taky kolikrát. No a nebo dojde k té konfrontaci. Jiná možnost není. Tento peněžní systém prostě to jinak nikdy řešit neuměl a neumí. Takže není to taková politika toho Putina, že opravdu čeká, až se sesype ten západní systém peněžní? Já bych chtěl především se ohradit proti tomu, že že chci, aby někdo do něčeho praštil, aby do něčeho, tady to jsem přece teď vůbec nikdy neříkal a nikdy jsem nic takového pro Boha neřekl. V čem je problém, je, že když děláte politiku, tak musíte být schopný zjistit a vidět, jestli váš partner, který sedí proti vám a vy chcete s ním vést dialog, jestli s vámi chce vést dialog. Pokud nechce, pokud vám mlátí baseballovou pálkou do hlavy, tak už nemůžete s ním vést dialog. Pokud chce sypat rakety na hlavy vašich generálů, bez jejich velení se ruská operace v Sýrii zhroutí a zvítězí opět radikálové a znovu se obnoví Islámský stát a svrhne Bašára Asada, protože bez účasti ruských generálů, když je zabijou americké rakety, nemůže být nastolený mír v Sýrii, o kterém pán mluví, nebo pán v tom e-mailovém dotazu, tak v tom případě zkrátka nebo tím okamžikem dosáhnete přesného opaku. Jo? To znamená, já nemluvím o tom, že Vladimír Putin má teď odstartovat letadla, rakety a začít sypat bomby na Spojené státy. To jsem přece nikdy pro Boha neřekl. Tady jde o to, že politika, kterou dělá Vladimír Putin, musí být nastavená tak, že v nějaké chvíli ukáže Američanům zuby. V nějaké chvíli přestane Američany nazývat partnery a v nějaké chvíli místo, já nevím, ukazování na otevřené náruče ukáže obsah ruských raketových sil. A to už udělal přeci, ne, nedávno. Ukáže jim rakety. Ale ten symbol, který byl vyslán, ten vyšel z generálního štábu ruské armády. To znamená nikde. Ani od Vladimira Putina, ani od Sergeje Lavrova, od nikoho nevyšel takový výraz a takový výrazový prostředek, který by řekl Američanům, když na nás pošlete rakety, my vám potopíme vaše lodě, vaše nosiče. My zaútočíme v odvetě na vaše nosiče. To nikdo neřekl. To nechtěl nikdo říct. A to můžete obětovat, že v zájmu něčeho vyššího, že obětujete vlastní lidi. A že já bych se chtěl jenom ohradit, já vím, že máme další telefon, ale chci jenom se ohradit proti tomu, že jako pan VK, jako já, že nemám právo kritizovat Edvarda Beneše. No to si teda nedáte za rámeček, ale já mám právo kritizovat Edvarda Beneše. Minimálně kvůli, řekněme, naší rodině. Ale do toho já nebudu zacházet. Protože mnichovská zrada zasáhla přímo do naší rodiny. Takže kdyby tehdy byly jiné řídící procesy, tak mohly proběhnout úplně jiné operace, mohly úplně jiný výsledek druhé světové války. Takže s tímhle tím já rozhodně nemůžu souhlasit. A pro mě Edvard Beneš byl pouze součástí západního lůdkového řízení dosazeného po roce 1918 do České republiky. Nebo do Československa, tehdejšího Československa. V mém pohledu Beneš je v podstatě největší tragédií české historie, ale do toho teď opravdu nebudeme zabíhat. No to sice ano, ale můžeme děkovat, že máme aspoň ty jeho dekrety, když jsme u toho.
No, jasně. No jistě, ale to nejsou jeho dekrety. Ty dekrety, ty byly vynuceny košickým programem. Hmm. Mimochodem na těchto dekretech se hlavně podílel Klement Gottwald. To bychom docházeli zase do jiných souvislostí, ale na to opravdu teď není. Musíme další telefon. Máme další telefon, ale já ještě řeknu, VK, prosím tě, ty říkáš, že když už teda ten partner americký nechce jaksi vést diplomatický hovory a podobně, a není to právě proto, že teď Putin, nebo není to tím, že teď právě Putin nevede s nima ty hovory, není to ono, on je teďko nevede, on prostě se nevyjadřuje. Není to ono právě, že nevede? Tím mění tu strategii hry? Ne, strategie ne, protože veškerou zahraniční politiku má na starosti Sergej Lavrov a velvyslanec Nebenzia v OSN. Tam vůbec nejde o to, jestli některá stanoviska tlumočí Vladimír Putin nebo tlumočí Sergej Lavrov. Na tom vůbec nezáleží. Tam jde o ten etos, který vyplývá z politiky, kterou daná země vede. To znamená, vy, když pohrozíte Američanům, takto. Jaký etos dělá Donald Trump? No on mluví jménem americké vlády, když pošle přes Twitter výhrušku ruské armádě, že budou na ní padat rakety v Damašku. Mm-hmm. Jo, připravte se, Rusové, připravte se, poslal na Twitteru. No a to samé, když nějaký výrok řekne Sergej Lavrov, to znamená tím dává výrok směrem ze strany ruské federace, který stělesňuje potom Vladimír Putin. Ale ruská armáda stojí úplně trochu na jiné straně. To je jiný mocenský subjekt v Rusku. Takže máme další telefon? No, máme další telefon, tady jeden otravuje pořád. Volejte mi na telefon do studia, to znamená 608 12 14 19, nikoliv na soukromí, prosím. Navíc je někdo hrozně neodbytný. Takže, no, zase. Další telefon, tady máme, prosím, můžete mluvit. Dobrý večer, ještě jednou, Ivo. Možná jste to probírali za tu dobu, co čekám na telefonu, ale pravděpodobně Putin odsunuje ten termín a válku hlavně kvůli tomu, že je šance na totální finanční kolaps Spojených států. Ale to není hlavní důvod, proč volám. Před chvílí ruské agentury oznámily zprávu, že v Paříži zemřel kalifa Haftar, což je vlastně bývalý generál Kadáfího, který vedl osvobozeneckou armádu Libie, a já bych se chtěl zeptat pana VK, jak je jeho názor, jak si myslí, jak to zamíchá kartama v Libii. Děkuju a budu poslouchat. To je Mazec, to je východní generál na východě, no. To je Demetripolis a on byl na východě. No. No, tohle je zase úplně nová informace a ježišmarjano, to je asi na dlouhé téma. Protože všichni víme, co se teď děje okolo Nicolase Sarkozy. Jo? To všichni víme. Hmm. No a procesy, které proběhly po úderu na Libii a po odstranění Muammara Kaddáfího, tak vedly k rozdělení moci. No a velící generál, chápete, propojení na kauzu Sarkozy. To znamená, já bych teď velmi důsledně prošetřil příčinu smrti generála. To je velmi důležité. Chápete? Rozumíte, zrovna ve chvíli, když začíná soudní proces, nebo on ještě nezačal, ale kdy je Nicolas Sarkozy obviněn z toho, že přijímal peníze od Muammara Kaddáfího na svoji volební kampaň a potom ho nechal oddělat, jako znovu, jako prase. Chápete ty symboly, jakým způsobem zavraždil francouzský důstojník tajné služby Muammara Kaddáfího, když přes telefon, satelitní telefon dostal rozkaz z Francie k zabití Muammara Kaddáfího, kterého tam tenkrát chytili? To je to samé, co se stalo v Deir ez-Zor. To znamená, politik rozhodne o smrti někoho zkrátka, aby byl dosažen určitý cíl. A to je jedno politicky. Jestli s Američany, nebo cíl pro vlastní zájem, vlastní prospěch, to je jedno. Zkrátka, nakládá se z životy jiných lidí a někdo rozhoduje o jejich životě, jestli je nechá zabít. A dívá se, že tam je zabíjí a my jim nepomůžeme, protože by to třeba rozvrátilo nějaké vztahy, nebo je tam nějaký jiný vyšší cíl, anebo někdo se zbaví svého věřitele, když to tak řeknu, protože když mu Muammar Kaddáfi Sarkozy posílal peníze, no tak zřejmě tam byl nějaký závazek. No a chápete. Takže tohleto mě pouze zase ukazuje na to, jaké je tam propojení, a na to opravdu teď není čas, protože máme telefonické dotazy. Každopádně bude dobré to sledovat další vývoj. Tady je zajímavá informace na Sputniku. Zástupce libyjské národní armády vyvrátil smrt maršála Haftara.
Tak to teď vyšlo. No, takže tak taky zajímavé. To je zase zajímavé, takže pokud je to informace, která zase vychází... Na Sputniku teď vyšlo. Z jakých médií? Ne, já myslím ta originální. To znamená, jestli opravdu zemřel, nebo jestli zase nějaká prostě manipulace, zase nějaká mediální, takže, jak říkám, já jsem teď nesledoval to nová. No, já myslím, že právě Ivo zmínil právě ruský weby, taky, že vypustuje tu informaci o smrti, jo, a Kalifa Haftara, takže to je ruský web proti ruskému webu v podstatě, no, to je zajímavý. To jsou neuvěřitelné věci, co se dějou. No. Pánové, maršál je zdrav prý. Brzy se o tom přesvědčíte, řekl zástupce libyjské národní armády Ahmed al-Mismari agentuře Sputnik. To byl nějaký dvojník třeba, jeho zase to taky může být. Člověk neví, no, takže je to síla. No. Máme to znovu jenom řeknu, jenom, že znovu z těch zdrojů musíte vždycky vybírat ty informace takovým způsobem, abyste měli ověřené, protože i na ruských médiích probíhají dezinformace, to by bylo falešné se myslet, že na ruských médiích je všechno prostě, jak se říká, v pořádku all right, to rozhodně bylo naivní. Každopádně to vždycky kontrolovat prostě z více zdrojů, odkud přicházejí informace, aby člověk si takzvaně nelhal do kapsy, že, ale chápete, ono by to dávalo smysl, že pokud by byl odstraněn, takzvaně by zemřel, no tak to by otvíralo úplně takové souvislosti a konotace, které by naprosto zapadly do sebe jako mozaika. Ale na to fakt teď není čas o tom hovořit. No, zase on právě spolupracoval s Ruskem, ten Kadáfi, jo, to byl v podstatě jejich člověk zase, jo, na druhou stranu, na východě Libie, takže místo Tripolisu. Jo, takže to je zase další věc. Ale chápete, propojení, o čem jsme hovořili? Ruský velvyslanec Debenzia se objímá se svojí největší nepřítelkyní Nikki Haley. To znamená, že pokud by zemřel, tak bychom dokázali se dostat k napojení na některé křídlo z těch křídel v Rusku. Tam bychom se dokázali napojit na křídlo a zjistili bychom, jestli zatím stojí globalisté nebo zatím stojí některé, řekněme, evropské nebo americké teze národní, které mají zájem na destabilizaci například regionu znova. No, proč? Protože co se stane, když teď v Sýrii dojde ke stabilizaci a k míru, který tam teď definuje a deklaruje hlavně Rusko? No, dojde k pokročení a bude snaha ten model kopírovat do Libie. To znamená, aby Rusko udělalo pořádek i v Libii. A to nemůžou Američané dopustit. Jasně. Evropa, konec konců, chápete? Protože ten model se bude kopírovat. Američané kam přijdou, přinášejí rozvrat, chaos a najednou Rusku se vede vytvářet mír. Co když ten model, nedej bože, se podaří skopírovat i do Izraele? No jasně. A vytvoří se mír v Izraeli, což je nepřijatelné pro izraelské sionisty, kteří chtějí rozbití a zničení Izraele. Takže na rozdíl se od Chabadu. Takže tohleto je příliš komplikovaný a musíme si počkat na to, jestli opravdu generál zemřel, nebo nestále nežil. Tak, ten další telefon, který čeká dlouho, takže hezký večer. Můžete mluvit. Jo, dobrý večer. Tady Ondřej Mušek z Pardubic, já vás zdravím. Děkuju za takový vaše mužný a poměrně vojenský vidění světa a ty komentáře, které k tomu ty situaci stahujete. Já jsem chtěl upozornit na takovou nedávnou historii, speciálně, ještě se teda můžu vrátit od ty Libie zpátky do ty Sýrie, není to zase tak daleko, tak když si vzpomenete na napjatou situaci, která byla mezi Indií a Pakistánem, kde vlastně de facto, já teď nevím přesně, který to byl rok, ale tam hrozila de facto třetí světová válka taky. A na toho, kdo to tam urovnával tu situaci, tak to nebyl nikdo jiný než ruský prezident Vladimír Putin. A potom bych se taky chtěl vzpomenout na dobu války v Čečně, která byla de facto, myslím, že tam ty války byly dokonce dvě, než to vyřešil opět ten neschopný strateg Vladimír Putin v uvozovkách, neschopný, protože to vyřešil. A jak víte, tak Kavkaz je poměrně složitá geopolitická oblast, kde si myslím, že se v podstatě jakoby bez takového silového myšlení a vlastně nedá vyřešit vůbec nic. Takže to bych tak jako připomněl jako činnost toho Vladimira Putina v minulosti, že urovnal velmi vážný a nebavíme, už se nebavím o Gruzii, která byla taky
nedávno v minulosti, takže můj názor je ten, že on v historii prokázal, že umí řešit jako velice těžký situace zátěžový a ta reakce toho generála, toho náčelníka generálního štábu, ta byla, ta předcházela ještě, nebo teď nevím, jak to bylo časově ve sledu, jestli to byla reakce potom nebo předtím, tak to byl libanonský velvyslanec, ruský velvyslanec Libanonu, který řekl to, co potom, co vlastně, že budou ty rakety sestřelovat ty nosiče, což znamená teda, odkud ty rakety vyletějí. Takže tam byla i ta jakoby ruka ty ruské diplomacie, nebylo to jenom to vojenský jako ten vstup do toho, takže to bych se chtěl zeptat a nějak do toho vstoupit, že vlastně jak teda vysvětlíte to, že ten Putin v minulosti byl úspěšný při řešení těch velkých konfliktů a zároveň tím chci uklidnit i všechny posluchače, že ta situace není zas tak jaksi mimo jeho kompetence nebo jeho momentální rozpoložení. Jak se k tomu vyjádříte vzhledem k jeho historii, kterou vlastně, který prokázal svoje schopnosti? Mm-hmm. Moc vám děkuju. Hezký večer. Děkujeme. Naschledanou. No, tak já požádám, aby teď jsme asi zhruba na 5 minut nezvedali telefony, protože teď to bude trošku delší, ale je třeba to vysvětlit. Když vstoupil v roce 1999, když byl nominován Borisem Jelcinem do funkce Vladimír Putin, tak Boris Jelcin celá 90. léta prováděl proces takzvané desovětizace Sovětského svazu, respektive desovětizace Ruska. Velicí generálové byli posláni do civilu na takzvané výsluhy a ruskou armádu neřídil vůbec nikdo. Respektive nováčci, kteří neuměli vůbec nic. Z toho potom na přelomu tisíciletí 99 až 2000 vznikla obrovská tragédie, respektive málem tragédie v Čečně, kdy Rusko málem přišlo o čečenské území, kdy ruská armáda trpěla a zažívala porážky jednu za druhou od polovyzbrojených a neskušených islámských milic v Čečně. A změna přišla až po nástupu státního manažera Vladimira Putina, který znovu přijal do velení a do funkce bývalé sovětské generály. Mm-hmm. Tím byla vyřešena krize. Tím, že přijal bývalé sovětské plukovníky generály znovu do aktivní služby v letech 2000 až 2003. Oni se zasloužili o stabilizaci vojenské situace na Kavkaze. Takže to nebyl Vladimír Putin. On byl v pozici manažera a dodnes je v pozici manažera Ruska, který má za úkol stabilizovat situaci na úrovni manažera a zároveň zabránit převzetí vojenské moci v systému řízení Ruské federace, aby armáda nepřevzala moc. To je důležité. Takže já opravdu znovu jako vidím, že lidé mají tu tendenci v těch informačních prostorech nebo z toho informačního pole si brát pouze tu vrchní vrstvu, která je nasvícena mediálními reflektory. To znamená, vidí jenom ten povrch, vidí toho prezidenta Putina, vidí toho amerického prezidenta, vidí, řekněme, to, co je vidět v médiích a na titulních stránkách v tisku. A tito prezidenti a tyto figury si připisují své porážky, prohry, anebo své úspěchy. Jsou jim přisuzovány, nebo jsou jim připisovány. Ale Vladimír Putin by nikdy nestabilizoval situaci na Kavkaze bez sovětských generálů. Nikdy. To je třeba si uvědomit. Proto musel teď před několika dny udělat čistku ve zpravodajské generalitě. Ano, bylo to myslím 11 generálů, 10 nebo 11 generálů, které odvolal. A z jakých důvodů? No, zkrátka Gosudárovi se nezdálo, že práci, kterou dělají, že by třeba nemohla představovat do budoucna nějaký problém. On potřebuje, aby v ruské generalitě byli generálové, kteří mu nepůjdou po krku. Potřebuje generály, kteří dodržují hierarchii, to znamená vertikálu moci. A potřebuje generály, kteří jsou schopní, jsou to kádry. No a takové kádry jsou pouze sovětské kádry, vychované v sovětských školách. Protože žádné jiné kádry tak kvalitní už, no, možná budou, co někdy budou, ale zatím nejsou. Takže z tohoto důvodu
musí Vladimír Putin balancovat a musí vyvažovat onu civilní a vojenskou moc v Rusku a právě stabilizace ruské armády po roce 2000 vlastně zapříčinila to, že Rusko se znovu staví na nohy ve světové politice, že znovu získává respekt ve světě, že znovu může konečně operovat i v zahraničí, což ještě před několika lety nebylo vůbec možné, protože po destrukci z 90. let byla ruská armáda eliminována, rozložená prvočinitele. Takže ano, v tomto ohledu jako manažer rozhodně Vladimír Putin je nezastupitelná. Jo? Ale pozor, nepřisuzovat někomu zásluhy ve smyslu procesu, nad kterými nemá kontrolu. To znamená procesy na šesté prioritě. To, že byli islamisté na Kavkaze poraženi, to bylo provedeno na šesté prioritě. To provedli vojáci pod velením sovětských generálů, bývalých sovětských generálů. Jo? Hmm. Takže tímto způsobem bych odpověděl na tuto otázku. Dobře. Tak, teď tu máme na Skypeu pana Lufta. Hezký večer, pane Luft. Dobrý večer. Zdravím vás všechny. Já jsem teďko vyslech různé epizody, o kterých se mluvilo přes ten Deir al-Zaur a další jiný bombardování základny T4 a tak dále. Já bych se chtěl zeptat, do jaké míry v krátkém časovém horizontu rozhoduje Putin vo všech těchto akcích nebo respektive proti akcích Rusů na tadyhle ty věci, jak rychle, jestli on musí promptně rozhodovat vo všem ty spouštěcí principy, aby byly ty zákroky uskutečněny. Jestli něco je jenom na rozhodnutí momentálním generálů a něco jako musí on schválit. Protože třeba z minulý rok, teď nevím přesně to místo, tam taky vznesli protest Rusové, že tam někde jsou poradci takzvaný jiných Američaní a tak dále. Bylo jim řečeno, že jsou na omilu, tak tam vyslali kalibry a ty tam někde v těch bunkrech zabili x desítek různých poradců Saudů, Anglánů a tak dále. Takže on ten Putin zase tak mírnej není, ale zajímalo by mi, jak rychle rozhoduje vo všech tuhle těch epizodách, jak se mají řešit. To je moje otázka. Děkuju, nashledanou. Dobře, pane Luf, děkujeme a taky. A děkuji za dotaz. Já, jestli můžu, je tu ještě telefon, který určitě s tím bude souvisit, takže ještě jednou Pepa, prosím, v rychlosti, Pepo. No, zdravím. To přímo s tím souvisí. Ano. Protože přímo s panem Luftem, jo, protože já pořád nemůžu nějak strpět takový to zatlačování Putina do pozadí. Jo. Já se chci zeptat pana VK, jestli nás to nemůže být taktika. Ne to přebírání jistě. Třeba generálu tím toho vedení, ale jestli třeba je třeba on nepověřil říct a teď ukažte vy, jako co máme, jo. Já budu jako zlej policajt, hodnej policajt. Jo? Dobře, Pepo, tak to stačilo, protože teď si to zase přesměroval. Ano, děkuji moc. Tak vím, kam míří dotaz. Já chci říct jenom jednu věc. Když se vám rozbije auto, nezavoláte kuchaře. Jo, takhle bych to přirovnal. V této chvíli nemůže Vladimír Putin dělat vůbec nic, protože už přešlo řízení na šestou prioritu, nebo do blízkosti šesté priority. Teď už to mají v ruce ruští generálové. Proč? No, protože to způsobil Donald Trump, který vyslal signál, že budou padat rakety na ruské generály v Damašku. Chápete? Když se vám rozbije auto, kuchaře nebudete volat. To znamená, a kdo to způsobil? Tuto situaci, že musí přejít systém řízení na šestou prioritu. No, způsobil to státní manažer svým, řekněme, příliš diplomatickým přístupem, no, který podnítil neokony k domněnce, že je možné beztrestně na ruské generály sypat bomby v Damašku. Mm-hmm. Ještě ve středu odpoledne. Mm-hmm. To je ten problém. Mm-hmm. Já nekritizuju Vladimíra Putina. Já kritizuju situaci, kdy systém vedení nedokáže rozeznat, kdy je třeba udělat dělící čáru, zastavit diplomacii. Pardon? A říct. Pardon, dobrý, můžu pokračit. Jo, jenom chci říct, že Vladimír Putin, pokud nechce. Ano, prosím.
Do toho jde nějaká muzika, hudba? Pořád, ježišmarja, tak už to dobrý. Už, ne, už ne, šlo už po druhý, tak už ne. Už ne. Já jenom chci říct, že... abych to se netrefil jenom tady na tlačítko. Dobrý. Že pokud mluvíme o Vladimíru Putinovi, tak Vladimír Putin zkrátka musí přitvrdit své výrazové prostředky takovým způsobem, aby se řízení moci nezhroutilo a nespadlo dolů na šestou prioritu, aby nedal, aby nemusel, to je důležité říct to slovo, ne aby mohl, ale aby nemusel předat řízení ruským generálům, k čemuž právě došlo. Jo, o to jde. To znamená, vy, abyste to pochopili, protože v Rusku, i v Rusku funguje dělba moci. A státní manažer v roli prezidenta není generál, nemůže vést vojenské operace. To je naprostý nesmysl. To znamená, že když dojde k ohrožení státu, ruských generálů, tak tam spadne řízení na šestou prioritu. Od toho dokonce ty priority jsou. To znamená, manažer na vyšší prioritě neřídí priority nižší. Tam jsou k tomu vlastně řídící procesy. Jo? To znamená, znovu zopakuji, když se vám rozbije auto, nevoláte kuchaře. Voláte opravdu. Jo? Takže takto bych to vysvětlil. Ono, já tomu tady můžu říct, tady přišel takovej zase zajímavý postřeh. Stává zástupkyně USA při OSN Hiki Halejová v komentáři a tak dál prohlásila, že s takovými rozhodnutími, aby se napadlo to, ta Sýrie se nespěchá. S podobnými rozhodnutími se nespěchá. Když bude člověk spěchat, může udělat chybu. Chceme být přesvědčeni, že máme všechny informace, abychom chápali, co se po našem kroku stane, jak se to stane a jestli bude někdo poškozen, řekla americká diplomatka. Tady je vidět, jak oni přebírají tu roli možná toho Putina, aby nevypadali tak špatně. Jestli to ten Putin musí, opravdu nedělá dobře. No? Ne, oni musí. Oni musí, protože oni ví, víte, z jakého důvodu to je. To je z důvodu, že oni vědí, že s Putinem se dohodnou. S Putinem jde jednat. Aha. To je právě to, proč zhodili zpátečku. Podívejte, poslechněte si Nikki Haley. Její výrok z úterý. Ano. Jakým způsobem tam řvala proti Rusku. A podívejte se ten výrok, co napsala teď, co řekla teď. že nespěchají a že nepotřebují a tady to. To je zkrátka hozená zpátečka. No proč? Protože oni nechtějí, aby spadlo řízení v Rusku na prioritu ruské generality. Na šestou prioritu. Oni to nechtějí. Protože s ruskýma generálama Američané tancovat nechtějí. Oni vědí, že tak rychlou mazurku by nezvládli. Obrazně řeči. To by nezvládli. Takže oni honem rychle hodili zpátečku, aby řízení procesu nespadlo na šestou prioritu, aby zůstalo na vyšších prioritách. Protože na těch rozhoduje Putin. Jo? Na těch rozhoduje Putin. Tam oni mají za partnera k jednání, v uvozovkách zase partnera, mají Vladimíra Putina. Ale jakmile, řekněme, politická situace mezi dvěma státy se zhroutí a zničí na takovou úroveň, že hrozí přerůst do války, tak v tom okamžiku procesy řízení padají dolů na šestou prioritu a tam rozhodují generálové. To jsme viděli teď v uplynulých hodinách. Takže Američani honem rychle hodili zpátečku, aby se procesy řízení dostaly nahoru směrem zpátky k Putinovi. Protože s Putinem se vždycky Američané dohodnou. Vždycky. A to nemyslím nějak negativně nebo pejorativně. Jo, protože Putin je státní manažer. To není voják. On preferuje diplomaci. A Američani vědí, že zkrátka to přehnali, že ruská generalita opravdu funguje. No průser, pozor, průser by byl, kdyby ruská generalita se neozvala. No to by byl problém. Teď už by padaly rakety. Teď v této chvíli. Právě teď. Mm-hmm. A právě teď bychom četli palcové titulky, že v Damašku zahynulo 20 ruských generálů. Že tam byli zasaženi tomahawkem. Takže pozor, ono, jako, oni vědí, že to přehnali a dokonce i Nikki Haley teď hodila zpátečku a najednou už to není tak žhavé, jako to bylo před dvěma dny. Já říkám zaplať pámbu, ale to se bude opakovat. Bude se to opakovat a rozhodně by už se neměla opakovat situace, že tyhle ty výroky přichází až z šesté priority od ruského náčelníka generálního štábu, protože to už je pozdě.
Tyhle ty výroky by měly přijít daleko dřív, protože to potom vyvolává velmi špatné signály a kdyby se, nedej bože, stalo, že by někde spadla nějaká raketa, okamžitě veškeré řízení přebírá ruská generalita. Takže já jsem rád, že to dopadlo aspoň tady tím způsobem a že to bude stabilizované. Dobře. A já musím říci, bohužel, že máme už po 10. hodině, máme tu další pořad, další studie je připravený, takže mi nezbývá, než poděkovat všem, včetně posluchačů, který bylo dneska opravdu hodně. A to je asi tak vše, co k tomu můžu říct já, můžete se rozloučit i vy. Já se také loučím, přeju hezký zbytek večera, hezký víkend a most likely, to je taková zaběhaná fráze, se s vámi budeme těšit příští pátek od 19 hodin. Pavle, děkuji za vysílání VK, tobě taky zdravím všechny naše posluchače i čtenáře Aeronetu VK. Já také se loučím se všemi s vámi ve studiu, loučím se všemi posluchači, se všemi čtenáři Aeronetu.cz a uslyšíme se opět v pátek, příští pátek o 19 hodin opět naslyšenou. Takže nyní vám přeji krásnou dobrou noc. Naschledanou, dobrou noc, ale já opět říkám, nechoďte spát, vážení posluchači a diváci, neboť studio, další studio Svobodného vysílače vysílá opět i hned dále. Mějte se moc hezky, nashledanou.